Vážené dámy, vážení pánové, hezký dobrý večer. Srdečně vás vítám na Noci vědců ve velké aule Pedagogické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Mé jméno je Jan Musil a budu vás dnešním večerem provázet. V prvé řadě bych možná požádal, aby se nahoře zavřely dveře, ať tu máme trošičku klid pro naše přednášející. Vítám zde všechny členy akademické obce, ale zejména zde vítám vás, hosty, kteří jste dorazili k nám, abyste spolu s námi strávili dnešní večer. Noc vědců je celorepubliková akce, která v tuto chvíli probíhá paralelně přibližně na 20 institucích napříč celou republikou. Probíhá, tuším, od roku 2005 každý rok. Ústí nad Labem, pokud se nemýlím, tak se připojilo teprve po druhé, ale o to víc nás těší váš zájem, že jste dorazili v tak hojném počtu. Smyslem této akce je popularizace vědy. My se totiž chceme ve vašich očích stát úplně normálními lidmi, kteří žijou úplně normální životy, byť jsme tedy součástí akademické půdy, ale zároveň bychom vám rádi dokázali, že jsme vědci, kteří podnikají nějaké každodenní dobrodružství za poznáním a že se snažíme to poznání někam posouvat. A tady do toho dobrodružství bychom aspoň na ten jeden jediný večer chtěli pozvat i vás. Proto vás tedy v tuto chvíli ještě jednou vítám zde na akademické půdě ve velké aule. Ten dnešní večer nebude spočívat na mých bedrech, ale bude spočívat na bedrech hostů, kteří sem dorazili. Vystřídá se tu před vámi 5 a vlastně respektive 6 přednášejících, takže 5,5 přednášky, tudíž 5,5 přednášejícího. Za chvíli to ještě vysvětlím. Dovolte mi, než předám slovo prvnímu z nich a než si prvního z nich pozvu sem dopředu, abych vám v krátkosti vysvětlil dramaturgii toho dnešního večera. Podtitul Noci vědců pro letošní rok je Šetrně k planetě. Rozhodli jsme se tedy, že se budeme zabývat tématem, které skutečně v tuto chvíli silně rezonuje v naší společnosti a nejenom v té naší společnosti, ono rezonuje globálně. Budeme si tedy otvírat ekologická, environmentální témata, témata, která jsou spojená s určitou mírou emocí, jsou to emotivní témata. My ale máme to štěstí, že ta akademická půda nám dovoluje, abychom si od toho drželi určitý kritický odstup a já doufám, že ho dnes večer společně plnou měrou využijeme. Každá ta přednáška, která tu dnes proběhne, bude přibližně 20 minut dlouhá, každý ten přednášející má tedy pro sebe rezervováno svých 20 minut pro své téma, které přislíbil. Za chvíli se tedy dozvíte to první téma. A každá přednáška by měla, po každé přednášce by měla následovat desetiminutová debata a já bych byl moc rád, kdyby těmi iniciátory otázek, které zde budou kladeny, jste byli vy, abyste se vy zapojili a proto mi teďka dovolte, abych na úplný úvod tedy řekl, jak bude probíhat to kladení těch otázek. Vzhledem k tomu, že vás je tu docela dost a bylo by obtížné vás obcházet z mikrofony, rozhodli jsme se stejně jako v loňském roce i letos to kladení otázek zajistit pomocí aplikace Slido. Já doufám, že tady... Aha, nevidíte nic? Dobrá, tak ano, máme moderní technologii, ale všechno je to vylepené na stěnách. Takže tam si můžete přečíst, že po přihlášení do aplikace sli.do se přihlásíte na Noc vědců 2019. Event code je NV2019. Zároveň tam máte heslo na free Wi-Fi a přístup na free Wi-Fi, to asi v případě, že bychom vás nebavili, tak můžete trávit čas na internetu, i to vám pořadatelé umožnili, ale budeme tedy předpokládat, že spíše teda než brouzdání budete bujaře pokládat dotazy.
A ty dotazy můžete buď tedy pokládat jak v rámci přednášky, tak potom i v rámci debaty. Já z nich budu vybírat a budu je číst. Můžete ty dotazy zároveň lajkovat, takže je budete posouvat v té hierarchii, pak je tedy podle toho, jak budou seřazené, tak já je budu postupně předkládat mým hostům a doufám, že ta debata bude pro vás zajímavá, pro vás atraktivní. Tak. Jinak ten večer je rozdělen do dvou částí. Ta první část bude probíhat přibližně do 8:45. Budou v ní tři přednášející, respektive 2,5. Budou dvě velké přednášky a jeden takový koreferát krátký. A já mám teďka, je mi velkou ctí, že zde můžu přivítat prvního přednášejícího, pana profesora Josefa Fantu. Pane profesore, prosím, pojďte k nám. Pan profesor Fanta, dobrý večer. Pan profesor Fanta si připravil přednášku na téma Krajina severních Čech a měla to být o její minulosti a přítomnosti, ale spíše jsme se rozhodli nakonec kvůli časovému limitu, že budeme hovořit o té budoucnosti. Já jenom v krátkosti pana profesora představím. Pan profesor je doajen v oboru ochrany přírody, vědecké či krajinné ekologie a lesnictví. Spolu zakládal Krkonošský národní park, angažoval se v obnově lesů v Krkonoších v 90. letech, angažoval se proti kácení stromů napadených kůrovcem v Národním parku Šumava po roce 2010. A já už to nebudu dále zdržovat. Prostor je váš, pane profesore. Děkuji pěkně. Dámy a pánové, jak jste slyšeli, původně jsme uvažovali o tom, že bychom si tady měli spolu popovídat o minulosti, přítomnosti a budoucnosti krajiny v severních Čechách. Jak vidíte, tu minulost jsme ustřihli nejdřív a nakonec nám ale z časových důvodů nezbývá nic jiného, než abychom ustřihli i tu přítomnost a zaměřili se jenom na tu budoucnost, abychom vyhověli časovým limitům. Tak tedy k věci. Severní Čechy jsou bez pochyby prostorem, ve kterém nalézáme největší variabilitu krajiny v České republice. Ta variabilita je daná především velmi různorodými přírodními podmínkami, ale samozřejmě je taky daná jak historickou, tak i současnou činností člověka. Zároveň ale zřetelně vidíme, že ten krajinný prostor severních Čech je plný protikladů. Máme tady krajiny pěkné i ohavné, přirozené i umělé, kulturní i nekulturní, pro život příjemné, ale také takové, kterým je lepší se vyhnout. Máme tady taky krajiny prázdné. Jak vidíte tady na některých těch místech. Mně na těch prázdných místech něco chybí. Dovedete si představit, co asi? Chybí mi tam název Hík sunt leones. Nebo možná, že by se tam spíš hodilo Hík sunt oikonomes. To jsou krajiny, které se staly předmětem podnikání a jako komplex přírodních podmínek, kulturních okolností a využívání byly v podstatě zcela zlikvidovány. Já si myslím, že je potřeba zamyslet se nad dalším vývojem této části Česka. Co nás tady čeká v dohledné minulosti? Není pochyby o tom, že to bude čas plný změn.
Já si myslím, že ty změny poběží po třech liniích, jejichž nosnými tématy budou klima, energetika a změna společnosti. Změna klimatu postihuje celé zdejší území, ale velmi nerovnoměrně. V celkové jižní nebo jihovýchodní expozici regionu se to už dnes projevuje extrémními výkyvy teplot, tak jak to vidíme tady. Násobným faktorem je dešťový stín Krušných hor, který nám přináší nebo působí na hromadění srážek ve vrcholových partiích hor a jejich naprostém nedostatku v podhůří. Tyhle ty změny se promítnou především do primární produkce a jejich činností, zemědělství, lesnictví, vodní hospodářství. Zemědělství a lesnictví se těmto změnám budou muset přizpůsobit. Změna energetické koncepce a orientace na obnovitelné zdroje povede tady k dalšímu útlumu těžby uhlí. My víme dnes, že na dole Bílina se bude těžit až do roku 35. Uhlí zřejmě nahradí sluneční energie, která bude ovšem mít na krajinu jiné dopady a bude klást jiné specifické požadavky. Přesto si ale myslím, že tu dosavadní exploataci a degradaci krajiny nahradí zřejmě na značné rozloze rekultivace a revitalizace, samozřejmě provázená výstavbou dalších průmyslových kapacit. Současně s rekultivací a revitalizací krajiny bude nepochybně probíhat rekultivace a revitalizace zdejší společnosti. Dojde k výrazným změnám v oblasti zaměstnání, které vyplynou ze změny poměru mezi výrobou a službami. Vzrostou požadavky na kvalitu prostředí, na kvalitu bydlení. Nedostatek vztahu ke krajině je jedním z charakteristických rysů zdejší oblasti. Vytvoření tohoto vztahu ke krajině a k místu je, myslím, jedním z nejdůležitějších úkolů a cílů kulturní a vzdělávací politiky. Ty vzdělávací iniciativy by měly být zaměřeny především na mladé generace, na mládež. Svou mimořádnou pestrostí a proměnlivostí, a to jak v pozitivním, tak i v tom negativním smyslu, si myslím, že k tomu krajina severních Čech nabízí velice vhodné podmínky. Já nevím, jestli zde existuje takový nějaký souhrnný program, který by se touto tématikou zabýval, ale jsem si jistý tím, že tady existují lidé, kteří se těmito záležitostmi zabývají a chtějí i dále zabývat. Bylo by potřeba dát jim prostor, vést lidi aktivně k tomu, aby si tuto krajinu a místo, ve kterém žijí, vzali za své. Je to velký kulturní a vzdělávací úkol. A na jeho zvládnutí závisí do značné míry stabilizace zdejší společnosti a její další vývoj. Myslím, že by stálo za to se už dnes těmito souvislostmi a souvislostmi mezi těmito změnami a jejich vzájemnými vztahy zabývat a zamyslet se nad nimi.
půjde o změny velice podstatné, hluboce koncepční. V jiných zemích se politika těmito záležitostmi zabývá už desítky let. Já jsem žil dlouhou dobu v zahraničí a tak jsem si to tam užil a měl jsem dokonce příležitost se na tom i do určité míry podílet. V České republice mi tento přístup až do nedávné doby úplně chyběl. Teprve v poslední době se tím začíná politika zabývat. Vypouštění sislů na rané, jako se dělo v srpnu letošního roku, to je sice užitečná věc, ale obávám se, že nám podstatné změny ve využívání krajiny se touto cestou podstatných změn ve využívání krajiny nedobereme. My máme tady v téhleté zemi desítky všelijakých koncepcí a strategií pro všechny možné obory a sektory, ale na krajinu jako prostor veřejného zájmu se dosud nedostalo. V této zemi něco jako krajina a politika neexistuje. Chybí dlouhodobá vize, která by dala odpověď na otázku. Která by dala odpověď na otázku, v jaké krajině chceme bydlet my a v jaké krajině budou bydlet následující naše generace. Neexistuje koncepce využívání naší krajiny. My si ty aktuální dopady takového přístupu můžeme dneska krásně konfrontovat se situací, co se děje s našimi lesy, co se děje se zemědělskou půdou, které se dostávají do úplně dezolátního stavu, protože při jejich využívání se neberou ohledy na ekologická hlediska a všechno se řídí jenom ekonomickými záměry. Ale krajina to není především biznis. Neexistuje tady koncepce nějakého udržitelného využívání naší krajiny. Přitom máme v téhleté zemi dostatek vědeckých a výzkumných výsledků, které jasně ukazují, že takový jednostranný exploatační přístup je neudržitelný. Na těchto výsledcích, pokud vím, se podílí i zdejší univerzita. Politika ale nemá o tyto výsledky vědy a výzkumu zájem. Kdybychom si to definovali široce politicky, tak je to vlastně jenom pokračování toho, co nám tady zavedl dřívější totalitní režim. Jednostranné využívání krajiny bez ohledu na její trvalou udržitelnost. Přitom v Evropě existují země, kde se touto věcí, těmito záležitostmi vážně zabývají už desítky let. Já jsem měl příležitost v takové zemi dlouhá léta žít. A dokonce jsem, jak už jsem zmínil, se na některých těch věcích podílet. Mohu vám říct, že to bylo jedno z nejlepších období mého života. Dobře, ale co teď s tou situací, kterou máme před sebou? Já si myslím, že při nedostatku iniciativ zhora ze strany nejvyšších pater politiky bude pravděpodobně jedinou cestou k řešení budoucího vývoje podpora iniciativ zdola. Ústecký kraj by v tomto směru mohl být dobrým příkladem pro další oblasti. Já samozřejmě dobře neznám tu zdejší situaci a ty společenské podmínky, ale vím, že takové iniciativy tady už existují.
mohu uvést třeba severočeskou pobočku Asociace soukromých zemědělců, která působí pod Milešovkou a která se zabývá rozumnými způsoby využívání krajiny pro kombinaci zemědělství, pastvinářství, ovocnářství a v některých případech dokonce i lesnictví, tak by využívání krajiny mělo vypadat. Měli bychom se postarat o to, aby ta krajina nebyla na velkých plochách žlutá, tak jak to mu je až dosud. Jinou takovou iniciativou, pokud je mi známo, je projekt trvalého hospodaření s vodou na lokalitě Nová Oleška u Děčína, kterou vede kolega Rous. Já přeji těmto aktivitám úspěch a výdrž. Nebudou to mít jednoduché. Jak si starší z vás jistě pamatují, v této zemi pořád ještě přežívá taková klaustrofobická tvrzení, že krajina by neměla být zelená, ale měla by být modrá. A zelená barva v té době u těchto lidí byla dokonce nebezpečnější než červená. A v poslední době jsme dokonce svědky prohlášení experta jedné bývalé významné politické strany o náboženství klimatické změny a klimatické krize. O desetiletí provozovaném náboženství vlastní strany se tento odborník raději decentně ani nezmínil. Takovéhle situace tady u nás máme. Bohužel. Ty výše zmíněné iniciativy zaměřené na změny způsobu využívání krajiny za klimatické změny by stálo za to podpořit. Něčím podobným už se začínají zabývat na Ostravsku anebo na Broumovsku. Například z projektu Zdoňov na Broumovsku, který se zabývá problematikou vody v krajině, dokonce vyšel návrh na zřízení Ústavu pro výzkum krajiny a o jeho zřízení se začíná v současné době vážně jednat. Tady u vás by mohlo jít na začátku o vytvoření takového iniciačního a informačního centra, které by organizovalo vzdělávací akce k tématu krajina, průzkumy veřejného mínění, podporu výzkumu všeho druhu a různé mezioborové spolupráce a tak dále. Prostor pro takovéhle aktivity bych viděl právě především na zdejší univerzitě. Myslím, že by se tady měly vytvořit předpoklady pro širší výzkum ekologie krajiny a pro integrované krajinné plánování, které je velice důležitým nástrojem systémového řízení vývoje a využívání krajiny zaměřeného na budoucnost. Já jsem před lety začínal s přednáškami o ekologii krajiny na Univerzitě v Českých Budějovicích. Dneska je tam pracoviště aktivní, které má dobré výsledky. Byl jsem tam v úterý, kdy obhajovala svou disertační práci kolegyně Semančíková, která svou disertační práci zaměřila právě do té koncepční oblasti. Podrobila kritickému hodnocení politiku krajiny v České republice. Je to výborná práce. A takové věci by se mohly produkovat i tady. Já si myslím, že zdejší kraj by se takový systémový přístup zasloužil. Každá zdejší krajina má totiž ve své podstatě
jakýsi specifický genius locí. Dnes ovšem překrytý různými politickými anebo komerčními zájmy. Myslím si, že tyhle ty zájmy budou do budoucna ustupovat. Pro tyhle ty překryvy už nebude prostor. Krajina totiž není předmětem podnikání. Krajina je především veřejný prostor. Prostor veřejného zájmu, jehož využívání, kvalita a hodnoty jsou věcí celé společnosti, nás všech. Hlavní slovo v této iniciativě by měli mít právě vědci. Přírodovědci, pedagogové, sociologové, medici, prostě všichni, ekonomové. A to jak zdejší, tak i přespolní. Taková spolupráce se dá zařídit. A myslím, že studenti všech oborů na zdejší univerzitě by se měli ze zdejší krajiny co učit. Nejsem sociolog, ale domnívám se, že krajina, ve které lidé žijí, a to její charakter, kvalita a smysluplné využívání, by mohlo působit jako sjednocovací prvek ve zdejší poměrně různorodé společnosti. Myslím, že přes tuto různorodost se každý rád doví, v jaké krajině budou žít jeho děti. Mohlo by to být, myslím, téma, které by velmi prospělo sjednocení zdejší společnosti. Byl bych rád, kdybyste mi řekli, co si o tom myslíte. Odpověď na tuto otázku by se možná mohla stát hnací silou dalšího vývoje zdejšího regionu. A pro vytvoření stabilní společnosti je třeba dát na tuto otázku jasnou odpověď. Já vám přeji, abyste s touto odpovědí uspěli. A navrhuji, pojďme se do toho dát. Děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji panu profesoru Fantovi. Pozvu vás ještě, pojďte si prosím na chvilku sednout. My jsme měli s panem profesorem možnost chvíli spolu hovořit, než tato akce započala, tak jsme si tady domlouvali, jaké dotazy bych mu popřípadě mohl položit, kdyby náhodou se žádné dotazy neobjevily, ale ono se jich, pane profesore, objevilo hodně. Ajejej. Ale o tom debata je, na debatu se připravovat nedá. Tak já bych s dovolením přečetl hned ten první. Chtěl bych se zeptat, jaký je váš názor ohledně problémů s kůrovci? Jaké řešení je pro vás reálné a které byste podpořil? No tak děkuji pěkně za tuhletu otázku, ale asi budeme potřebovat na to hodně času. Podívejte se, kůrovec je přirozenou součástí smrkových lesů. Smrkové lesy jsme původně měli jenom v takových chladných polohách, vysoko v horách, anebo naopak v takových studených údolích. On totiž ten smrk potřebuje jak vlhkost v půdě, tak i vlhkost v ovzduší. Před asi 300 lety si saský horní hejtman Karl-Heinz von Karlowitz položil základy organizovaného pěstování lesů. To bylo v době, kdy lesů bylo málo a bylo málo dřevní suroviny. A bylo potřeba vypěstovat dřevo. A v té době se do popředí dostal smrk, který rychle roste, poskytuje kvalitní dříví. A výsledkem se tedy stalo, že my jsme před nějakými asi 20 lety měli skoro 70% lesů byly lesy smrkové.
anebo borové lesy, prostě monokultury jedné dřeviny, nikoli smíšené lesy. Ten smrk jsme začali pěstovat i na lokalitách, kde původně nikdy nerostl. Samozřejmě, že tím jsme kůrovci jako přirozené složce smrkových lesů nabídli obrovskou potravní nabídku. V 90. letech, nebo v tom období přeměny politické, jsme se nedočkali toho, aby se tahle ta záležitost nějakým způsobem srovnala. Sice se každý rok podařilo snížit rozlohu smrkových lesů asi o 1%, ale ono to nestačilo. No a výsledkem bylo, že s narůstající teplotou a suchem se ten smrk dostal do takové kritické polohy. Jeho vitalita se snížila zejména v těch nižších polohách, na suchých stanovištích. No a to byla výzva pro kůrovce, který se nám tady namnožil. Státní lesy tomu přispěli tím, že se zbavili svých vlastních dřevařů a dali je k dispozici těžebním velkofirmám. V dřívější době, když hajný našel v lese 10 stromů napadených kůrovcem, tak to oznámil polesnému, ten mu tam druhý den poslal 2 dřevaře, ty skáceli těch pár stromů, odkornili je a bylo vystaráno. Za toho obchodního modelu, na který najeli státní lesy, to ten revírník ohlásí, a lesní správa zahájí výběrové řízení. To výběrové řízení trvá 6 neděl. Mezitím ten kůrovec vylítá, ty stromy se nepokácejí, ten vylítá. A už není napadených 10 stromů, ale 1000 stromů. A stane se, že firma, která se v tom výběrovém řízení neumístila na prvním místě, podá stížnost a výběrové řízení se znovu opakuje a to trvá nejméně 3 měsíce. A výsledkem je, že se vyrojí další generace kůrovce a kůrovec se množí geometrickou řadou. A výsledkem je, že potom už máme třeba 100 000 stromů, ale to právě vyhovuje těm těžebním firmám, kterým nejde o 10 stromů, těm jde o těch 100 000 stromů. Takovéhleho nesmyslu se dopustilo vedení českého lesnického sektoru. Takže mluví se o tom, že gradaci kůrovce způsobila klimatická změna. To je pravda asi tak z 1/3, maximálně z 1/2. Tu druhou polovinu má na starosti český lesnický sektor a jeho vedení, které zavedlo takovýhle systém hospodaření. Jste spokojen s tou odpovědí? Já ano. Nevím kdo ji poslal. Podepsaná otázka není, ale odpověď byla určitě vyčerpávající. Děkuji za ní. Bohužel ještě bych doplnil. Myslím, tento týden vyšla v Hospodářských novinách. Byla uvedena publikace. Prohlášení generálního ředitele Vojáčka u státních lesů, že business model, tak jak se provozoval až dosud, bude zlikvidován a bude nahrazen jiným způsobem, takovým, který bude podobný tomu dřívějšímu modelu. Já mám známého takového lesního správce v Bavorsku, ten říká, já na zakázku vykonávám asi 1/3 prací všech v lese. Všechny ostatní práce vykonávám buď to svými vlastními zaměstnanci, dřevaři, anebo lidmi, které znám jako živnostníky v mé oblasti, povozníky a tak dále, kteří mi se svými koňmi vytahají to dříví z lesa. Takovým způsobem by se mělo u nás hospodařit. Kůrovec je namnožený v celé Evropě,
ale nikde to nedošlo tak daleko, jako právě tady u nás. V tom jsme se opravdu vyznamenali. Děkuju. Pardon. Ne, to je naprosto v pořádku. Mně je strašně líto, že ten čas tak neúprosně běží. My stihneme patrně už jenom jeden dotaz. Já si vám ho dovolím přečíst, protože už přetahujeme, tak jak to většinou na konferencích bývá. A ten dotaz zní: chtěl bych se zeptat, jaké konkrétní výzvy čekají region v případě potenciální těžby lithia? Děkuji za odpověď. No tak to bohužel nevím. Vím jenom to, co víte asi vy všichni, že u toho Cínovce se na tom nějak pracuje. Jak to dopadne, to vám nemůžu říct. Tak v tom případě možná stihneme ještě jeden dotaz. Podepsaná tazatelka Eva. Eva se ptá, řekl jste, že politiku a ekonomii nezajímá ekologie. Podobný názor měla před pár dny Greta Thunberg na summitu OSN. Souhlasíte vy osobně s počínáním této dívky? Já jsem si říkal, kdy to její jméno tady zazní poprvé. Ano, v podstatě souhlasím. Samozřejmě nesouhlasím s nějakými extrémními, emocionálními výstupy, ale v té věcné části se s tím ztotožňuji. Pane profesore, je mi to moc líto, ale musím předčasně ukončit naši debatu. Bylo mi velikou ctí a jsem hrozně rád, že jste přijel sem za námi na Noc vědců. Užijte si prosím noční ústí a doufám, že se nevidíme naposledy. Děkuji. Děkuji pěkně. Bylo mi velkou ctí. Já nestojí zary. Tak, dámy a pánové, my ale pokračujeme dál, protože jsme teprve na začátku. Já jsem rád, že se ta debata rozjela, omlouvám se, že jsem nestihl vyčerpat veškeré dotazy. Pro nově příchozí tedy opakuji, že dotazy lze pokládat přes aplikaci Slido. Přihlašovací údaje visí na zdech. Myslím, že k tomu asi není potřeba říct cokoliv dalšího. Než se nám vymění přednášející, tak mi dovolte, abych v mezičase představil dalšího pána, který sem za námi přišel. Já tady srdečně vítám pana magistra Miloslava Kolenatého, který nás rychle ve stručnosti seznámí s přehledem aktuálních environmentálních hnutí. Pan magistr Kolenatý je z Fakulty životního prostředí zdejší univerzity a působí zde jako odborný asistent pro výuku anglického jazyka. Tak jak jsem na začátku avizoval, že budeme mít 5,5 přednášky, tak pan magistr Kolenatý je náš půl přednášející. Já vás tu srdečně vítám, je to vaše. Dobrý večer, dámy a pánové. Mám opravdu velmi málo času, ale přesto bych rád v úvodu toho mého příspěvku to téma environmentálního hnutí zasadil do trošku širšího rámce. Začal bych otázkou, co to vlastně je environmentální hnutí. Tohle je taková zběžná definice, kterou jsem našel v odborné literatuře, ale myslím si, že v dnešní době takhle poměrně jednoznačně definovaný pojem environmentální hnutí už neplatí a myslím si, že dneska zažíváme to, že už má mnohem širší dopad, mnohem širší význam a k tomu bych chtěl právě dojít na konci toho svého příspěvku. Dovolil bych si také aspoň částečně zhodnotit historii, kterou environmentální hnutí má za sebou. Začal bych opravdu v hluboké historii, ale asi bychom si měli uvědomit, že člověk vlastně zasahuje do svého okolního prostředí od nepaměti, už od samého začátku vývoje lidské civilizace. Člověk krajinu nějak ovlivňuje, využívá, zasahuje do ní.
Ale je pravda, že v podstatě až do předminulého století člověk nějak ten svůj vztah ke krajině neřešil, vnímal v podstatě to svoje okolí jako výrobní prostředek a nějak se nezabýval tím, jaké místo vlastně člověk v tom komplexu těch vztahů zaujímá a jak na to prostředí působí. Nicméně docela výrazný impuls přišel zhruba v 19. století s příchodem evropského romantismu, kdy především zpočátku v té umělecké sféře začal poprvé člověk nějak vnímat právě to svoje postavení nebo ten svůj vztah ke krajině. Proto třeba v umění se poprvé výrazně projevuje krajinomalba. A potom z té umělecké sféry se vlastně tenhle zájem o to postavení člověka nebo vnímání člověka ve vztahu ke svému okolnímu prostředí vlastně dostal i do těch ostatních sfér vědecké činnosti nebo společnosti. Proto třeba už na začátku nebo na konci 19. století ve Spojených státech vznikají první chráněná území. Například Yellowstonský park vlastně vzniknul ještě před koncem 19. století. A také už se začíná profilovat na přelomu 19. a 20. století ekologie jako věda. Protože se vlastně už v tomhle období objevily první problémy životního prostředí. Člověk poprvé vlastně zjistil, že to jeho působení na krajinu, na přírodu, na okolí má i negativní vliv. Začal vnímat, že se objevují ty první problémy, které bychom mohli nazvat jako environmentální nebo ekologické. A poměrně opravdu výrazným impulzem pro vlastně vznik environmentálního hnutí, tak jak ho známe dnes, byly 60. léta. Jednak protože vyšla první taková opravdu významná publikace týkající se environmentálních problémů, a to bylo Tiché jaro od Rachel Carson, která řešila problémy s látkou DDT. Možná si někteří z vás ještě pamatují, že DDT byl pesticid, který se používal opravdu velmi hojně na celém světě, ale zjistilo se, že má opravdu devastující účinky na ekosystémy, na vlastně živé organismy, které se vyskytují na polích nebo v okolí polí. Takže tahle knížka vlastně poprvé upozornila na ten velmi výrazný problém a navíc v 60. letech přišlo, že mládežnické hnutí, protestní hnutí, které také velmi, velmi výrazně vnímalo ty ekologické problémy a začalo otevírat tu diskuzi, debatu o tom, jak by se člověk měl k přírodě chovat. No a s tím souvisí, že právě na konci 60. nebo na přelomu 60. a 70. let vznikají první ekologické organizace nebo environmentální hnutí, tak jak je vlastně vnímáme dnes. V roce 1971 vznikla organizace Greenpeace, kterou určitě všichni znáte. Vznikla v Kanadě a působí dodnes na celém světě. Ale vlastně podobně to bylo i, jo, tohle jsem ještě chtěl říct, i na světě, i v České republice přišla první vlastně publikace, která nějak řešila, že na té konečné planetě není možný vlastně nekonečný ekonomický a další růst. Na přelomu 60. a 70. let vyšla publikace Meze růstu, která byla určena politikům, vládám, mezinárodním organizacím jako OSN a poprvé vlastně upozornila na to, že bychom měli myslet na budoucí generace, na budoucnost naší planety. A tahle publikace měla výrazný ohlas ve světě, ale i u nás, díky Bedřichu Molenovi, který přeložil do češtiny a začal jí trošku ilegálně šířit v České republice. Takže proto i v České republice na začátku 70. let vznikají první, dalo by se říct, ekologické organizace. Jednou z nich byl Český svaz ochránců přírody
A tou druhou bylo hnutí Brontosaurus, které tady právě vidíte na obrázku, nebo aspoň členy hnutí Brontosaurus. Obě dvě ty organizace byly, řekněme, polostátní, takže byly částečně státem kontrolovány v období normalizace, ale přesto se tam jako podloudně dostali věci, které by asi ten státní aparát jinak nepovolil. A navíc to environmentální téma začalo na konci 70. let velmi výrazně rezonovat i v disidentských kruzích, až tak, že Charta 77 vlastně založila svoji ekologickou sekci. Takže to environmentální téma bylo velmi, velmi významné i pro tu disidentskou část naší společnosti. No a samozřejmě situace se úplně změnila s příchodem roku 1989. Dokonce můžeme říci, že dvě nejvýraznější české ekologické organizace, a to je Hnutí Duha a Děti Země, vznikly těsně před sametovou revolucí v průběhu roku 1989. A dokonce vlastně i sametová revoluce byla částečně nastartovaná ekologickým tématem, protože možná někteří z vás víte, že těsně před 17. listopadem probíhaly v Teplicích první ekologické demonstrace, protože ta situace s tím znečištěním toho ovzduší byla tak katastrofální, že vlastně donutila i běžné občany Teplic vyjít do ulic a poprvé nějak jako dát najevo, že takhle už to prostě nejde. Dneska v České republice působí opravdu už velmi hodně environmentálních organizací. Tady vidíte loga některých z nich, aspoň těch nejvýraznějších. Určitě spoustu z nich znáte. Můžeme říci, že se vlastně staly běžnou součástí občanské společnosti, zapojují se do procesů posuzování vlivu na životní prostředí, do nějakých stavebních řízení a dalších prostě řízení. Takže si myslím, že ta jejich činnost jako celkem, nebo byla celkem normální, jak je to běžné třeba i v ostatních státech Evropy. Někdy se samozřejmě ekologické hnutí uchyluje i k takzvané přímé akci. Možná si vzpomenete na nějaké výrazné události, které s tím byly spojeny. Hned na začátku 90. let přišla blokáda, protestní blokáda proti bourání Lipkovic, kde kvůli těžbě hnědého uhlí. Další výraznou kauzou byla blokáda Temelína, také ještě na začátku 90. let. Na přelomu 90. let a roku 2000 přišla zase blokáda šumavských lesů, na to částečně narazil pan profesor Fanta. No a v poslední době zase výrazné téma je těžba hnědého uhlí nebo pokračování vlastně v tom fosilním průmyslu a tam se docela výrazně teď uplatňuje organizace s názvem Limity jsme my. Ten svůj příspěvek bych rád zakončil takovou úvahou, že si myslím, že v současné době přichází změna v tom, co to vlastně je environmentální hnutí a co to znamená. Mohli bychom to třeba ilustrovat tímhle sloganem. Greenpeace začínali se 3 členy a dneska jich mají 3 miliony. A to jenom vlastně ilustruje to, jak masové se dneska to environmentální hnutí stává. A navíc už to vlastně není jenom aktivita nějaké omezené skupiny mladých lidí s dlouhými vlasy, ale nebo se sandály, ale stává se to opravdu celospolečenským tématem. A vlastně dneska by se dalo říci, že environmentální aktivista je úplně každý z nás. Samozřejmě tohle úplně nejsnadněji můžeme ilustrovat tímhle obrázkem, ale já si myslím, že nemůžeme Gretě Thunberg upřít to, že ona opravdu nastartovala toto úžasné vzedmutí a otevření toho environmentální hnutí do té široké společnosti.
ale o Fridays for Future tady bude mluvit povolanější host, takže já Fridays for Future přeskočím a ještě se na závěr dostanu k dalším aktivitám, které se v poslední době začaly objevovat. Docela výrazně se teď začíná prosazovat i vlastně taková jako starší jako občané mají taky svoje Fridays for Future a to je Extinction Rebellion, hnutí, které vzniklo ve Velké Británii a vlastně se zabývá stejnou činností jako Fridays for Future, tedy formou nějakých demonstrací, protestů, blokád, upozorňovat na současnou situaci. Extinction Rebellion působí už i v České republice, za chvilku o tom ještě budu trošku mluvit. Tak a teď my se vlastně nacházíme v uprostřed týdne za klima, celosvětového týdne za klima, takže jste si možná všimli, že po celém světě probíhají eventy nebo události, které se toho týkají. Máme za sebou celosvětovou stávku Fridays for Future. Čeká vlastně dneska, měla probíhat celosvětová generální stávka, kterou vyhlásila organizace free50.org. V polovině října právě Extinction Rebellion chystají na celém světě protestní akce a blokády. A vlastně v tomhle období také začíná fungovat taková platforma, protože těch hnutí a různých skupin, které dneska začínají působit, je tak hodně, že už asi stojí za to je nějak koordinovat, takže proto vznikla platforma By 2020 We Rise Up, která by v tom následujícím roce měla zaštítit všechny ty proudy, hnutí a nějaké koordinovat jejich akce. Tak na úplný závěr bych vás chtěl pozvat vlastně na akce, které přímo s environmentálním hnutí souvisí, jednak tady v České republice a jednak tady u nás lokálně v Ústí nad Labem. Tak stávka Fridays for Future už proběhla, ale čeká nás ústecká prezentace Extinction Rebellion a ta proběhne příští týden v úterý v činoherním studiu. Takže kdybyste chtěli si aspoň dozvědět, co to Extinction Rebellion je, tak se určitě přijďte podívat. A v Extinction Rebellion plánují i blokádu v České republice, bude to v Praze, je to naplánováno jako na celém světě na 12. října. No a na závěr bych trošku si přihřál svoji polívčičku a pozval bych vás na týden s Fakultou životního prostředí, kde se budou také řešit samozřejmě environmentální témata a ten bude probíhat na přelomu října a listopadu. Tak ještě jednou Greta Thunberg úplně na závěr. Tohle jsou výňatky z jednoho z jejího projevu, který pronesla v New Yorku. A mě na tom vlastně hlavně se líbí to, že kdyby před 20 lety nám někdo řekl, že 16-letá environmentální aktivistka bude mluvit v OSN, bude říkat toto a všichni budou brát vážně a budou jí tleskat, tak já bych mu rozhodně nevěřil. Ale dneska se to prostě děje a já si osobně myslím, že to je dobře. Děkuji za pozornost a nashledanou. Děkuji. Já děkuji panu Miloslavu Kolenatému za jeho historický přehled i za aktuální ohlášky. Myslím si, že obojí je užitečné. Jak to tak bývá, na všech takových akcích, jak už jsem dneska řekl, vždycky se přetéká a navíc je začátek semestru, všichni jsme při síle, takže všichni chceme mluvit. Nicméně, já bych tuhle tu chvíli poprosil, aby sem k nám přišel pan Petr Doubravský, který je spoluzakladatelem a mluvčím české odnože Fridays for Future, tedy hnutí, jehož název zde již zazněl, omlouvám se. A mně se líbí, že vlastně v té první půlce promluví zároveň nejstarší a zároveň nejmladší, i muž zkušeností, i muž velkých vizí. Já to nebudu dál prodlužovat, je to vaše. Vítejte.
Děkuji za úvod i za pozvání. Jsem hrozně rád, že dneska mluvím tady na univerzitě v Ústí, protože to, co říká hnutí Fridays for Future, je, aby politici naslouchali vědcům a kde jinde se koncentruje věda než na univerzitách. Jak už tady zaznělo, jmenuji se Petr Doubravský, jsem z hnutí Fridays for Future, studuju na střední škole v Praze, ale původem jsem z Nového Strašecí. My jsme hnutí studentů a studentek středních škol, kteří už nějaký pátek v pátky stávají za klima. Co s tím? Je tady support. Pardon. Tímhle s tím, jo. Super, děkuju za technickou podporu. Na úvod se zeptám, kdo z vás tady v tom sále si myslí, že změny klimatu existují a že jejich příčinou je lidská činnost? Zvedněte ruku nahoru. Super, protože to, co mám za sebou, je graf, který vlastně porovnává názor americké společnosti na tuto otázku a názor vědců a vědkyň na tuto otázku. Podle jedné studie, která porovnává různé studie klimatologů a klimatoložek, tedy těch vědců a vědkyň, kteří se klimatickou krizí a změnami klimatu zabývají, tak podle té studie panuje téměř absolutní konsenzus mezi vědci, tedy mezi klimatologi, na tom, že klimatická krize, respektive změny klimatu, jsou reálné a že jejich hlavní příčinou je lidská činnost, zejména pak vypouštění emisí skleníkových plynů do atmosféry. Proto pro nás není jakkoliv na místě se bavit o existenci změn klimatu, protože věda se má diskutovat, ale mezi vědci, ne mezi laickou veřejností, a chceme se spíš bavit o tom, jak klimatickou krizi řešit. Tady vidíte několik grafů, a ten první hned nahoře je z roku 2011 a mluví o tom, že nebo ukazuje, kolik emisí skleníkových plynů historicky vypuštěných do atmosféry je zodpovědná která země. A když se nám často říká, že, nebo když politici často říkají, že ten problém není tady v Evropě, že ten problém je v emisích Číny a v emisích Spojených států, tak mají částečně pravdu. Skutečně je problém každé množství emisí skleníkových plynů, které je vypuštěno do atmosféry. Ale ten problém máme zároveň i v Evropě, protože v Evropě vypouštíme emise, spalujeme uhlí a spalujeme další fosilní paliva mnohem delší dobu, než právě třeba v Číně. Jsme proto historicky zodpovědní a vlastně i díky tomu fosilnímu průmyslu natolik ekonomicky vyspělí, aby jsme s fosilním průmyslem samotným mohli co nejdříve skoncovat. Ten graf pod tím, tak ten vlastně ukazuje totéž, akorát deformuje mapu světa, a můžete si všimnout, že za emise skleníkových plynů jsou zodpovědné zejména státy toho takzvaného globálního severu. To je Evropa, to jsou Spojené státy, to je třeba Čína. A na tom druhém grafu vlastně vidíte, na tom grafu napravo vidíte, na koho změny klimatu dopadají. Je tam vlastně absolutní rozdíl, kdy zatímco za změny klimatu je nejvíce zodpovědný ten globální sever takzvaný, tak nejvíce změny klimatu dopadají na globální jih. Myslím si proto, že klimatická krize je jedna z nejméně spravedlivých věcí, která nás kdy potkala. A pokud chceme řešit klimatickou krizi, musíme řešit i to, že klimatická krize v mnohem větší míře, než na nás dopadá teď, na lidi z toho takzvaného globálního jihu. Když totiž mluvíme o katastrofě, tak to není něco, co nás čeká za několik desítek let, to není něco, co nás čeká za rok. Myslím si, že ty katastrofické dopady můžeme ve světě pozorovat už nyní. A nevím, příkladem může být jeden z ostrovních států, který se jmenuje Kiribati. Je to stát, který má hodně málo rozvinutý průmysl, takže neprodukuje téměř žádné emise, ale zároveň je to ostrovní stát a hrozí mu, že během následujících 10 let zanikne tím, jak se budou zvedat hladiny oceánu. Kiribati je absolutním příkladem toho, jak je klimatická krize nespravedlivá.
A to, že lidé musí utíkat ze svých domovů, to, že to, jak změny klimatu dopadají na, vlastně i na Českou republiku, protože to, že to jsou ty škody v zemědělství vyčísleny na miliardu, to je skutečně katastrofa. Klimatická krize na nás dopadá už teď. Proto si myslíme a prosazujeme, aby řešení klimatické krize a jakékoliv snižování emisí skleníkových plynů bylo sociálně spravedlivé, a aby bylo spravedlivé vůči lidem z toho takzvaného globálního jihu, abychom jim pomohli před tím, co jsme vlastně my tady na severu způsobili. A zároveň také požadujeme to, aby řešení klimatické krize a jakákoliv ekologická tranzice a transformace byla spravedlivá i vůči lidem, kteří třeba ve fosilním průmyslu pracují, protože nemůžeme přece dovolit, aby ti lidé, kteří ve fosilním průmyslu pracují, skončili ze dne na den, tak říkajíc, na dlažbě. Myslíme si zároveň, že prostě bez řešení nějakých nerovností, které na světě jsou i bez změn klimatu a které změny klimatu jenom prohlubují, nelze klimatickou krizi účinně vyřešit. Tady vlastně vidíte, jak moc času máme, pokud chceme zamezit tomu oteplení o 2 stupně Celsia. A samozřejmě, kdybychom začali emise skleníkových plynů snižovat před několika desítkami let, tak by to pro nás bylo mnohem snazší, protože bychom měli mnohem víc času na to naplánovat, jak provedeme ekologickou tranzici a jak budeme ustupovat od fosilního průmyslu. 2 stupně Celsia je něco, s čím se počítalo dřív, podle loňské zprávy mezivládního panelu pro klima při OSN, která popisuje, co se stane, když se planeta oteplí o 1,5 stupně Celsia, je pro nás, pro všechny, si myslím, katastrofickým scénářem i to oteplení o 1,5 stupně Celsia, protože i po něm dojde k nevratným změnám, které povedou ke kolapsu ekosystému. A proto vlastně jako čím díl čekáme a čím víc času mrháme, tak tím to pro nás bude bolestnější, tím víc peněz budeme muset dát do těch adaptačních opatření takzvaných a tím prostě budeme mít méně času, protože z té zprávy vyplývá a z výpočtu vyplývá, že pokud chceme tomu oteplení o 1,5 stupně Celsia zabránit, tak máme nějaký objem emisí skleníkových plynů, který můžeme vypustit do atmosféry a pokud bychom pokračovali s produkcí emisí skleníkových plynů tak jako doposud, tak tento objem nebo tento takzvaný uhlíkový budget prostě vyplejtváme během následujících 12 let. Proč to nevyřeší trh a proč je potřeba nějaká akce a proč je potřeba, aby se do toho, jako v Česku je to takový oblíbený řečení, že všechno za nás vyřeší ten volný, neregulovaný trh. Vidíte, ten velký kruh ukazuje, kolik emisí, teda kolik jako známe, kolik známe fosilních zdrojů, kolik známe na světě fosilních paliv, respektive jaký objem. A ta menší bublina ukazuje, kolik těchto fosilních paliv můžeme spálit, pokud chceme zamezit tomu oteplení o 2 stupně Celsia. Proto pokud to nezastavíme a necháme to jen tak pokračovat, dokud prostě nám nedojde uhlí a ropa, tak se asi nedočkáme ničeho dobrýho. Kdo jde proti nám? Zvlášť v posledním týdnu, po té, co Greta mluvila v OSN, na nás často padá, kdo za nám, dotazy typu, kdo za náma stojí, kdo nás platí, ale podle mě je mnohem důležitější se ptát, kdo platí politiky, kteří neřeší klimatickou krizi a kdo stojí za nimi, protože jsou prokazatelně podle některých zjištění novinářů a novinářek, je to právě fosilní průmysl, který se snaží přežít co nejdříve a který investuje mnoho finančních prostředků do toho, aby blokoval klimatickou politiku a aby blokoval snižování emisí a postupnému odklonu od fosilního průmyslu. Jsem taky rád, že dneska mluvím v Ústí nad Labem, protože Ústecký kraj je kraj fosilního průmyslu. Máte tady několik elektráren a já hrozně rád říkám, že klimatická krize musí skončit tam, kde začala, a to je tam vlastně, kde je v tuto chvíli fosilní průmysl a kde fosilní průmysl začínal. Teď něco k tomu, jak,
tady fotka už tady byla, ne? Teď něco k našemu hnutí. My jsme hnutí, čistě hnutí středoškoláků a středoškolaček. A stávkujeme za klimatu, už jsem říkal. A naše hnutí iniciovala před více než rokem tehdy 15-letá švédská studentka Greta Thunberg, která se rozhodla, že na protest proti tomu, že politici neřeší klimatickou krizi, nebude v pátky chodit do školy a bude chodit protestovat před švédský parlament. A postupně se ke Grétě přidávali další a další studenti a studentky ve Švédsku a další studenti a studentky po celém světě, až jsme vlastně někdy loni v listopadu začali i v Česku přemýšlet o tom, že začneme stávkovat za klima. A postupně jsme to začali plánovat a začali jsme to postupně plánovat, až nás bylo víc a víc a uprostřed letošního února jsme vypustili výzvu, ve které jsme vyzvali naše vrstevníky a vrstevnice k tomu, aby s námi šli 15. března stávkovat za klima. A když tady můj předřečník mluvil o tom, že by si tohle dokázal představit před 20 lety, tak já bych si tohle nedokázal po několika letech strávených v environmentálním hnutí představit ani před rokem, protože 15. března v České republice vyšlo do ulic asi 10 000 středoškoláků a středoškolaček a byla to tak jedna z největších environmentálních demonstrací v historii České republiky. A po 3 letech, kdy jsem v environmentálním hnutí a kdy jsem byl na všech demonstracích, kde nás bylo 60, někdy i méně, tak to pro mě vlastně bylo neuvěřitelné a občas tomu nevěřím ani teď. A co mě vlastně na tom nejvíc potěšilo, není to, že nás bylo 5 000 v Praze, ale je to, že stávky za klima proběhly v asi 30 městech po celé České republice a probíhají v nich dodnes. Dneska jsem měl možnost setkat se s naší pobočkou v Ústí nad Labem, ze kterým mám hrozně skvělý pocit, protože jsem rád, že se něco takového děje i v uhelném regionu, jako je Ústecký kraj. Od té doby jsme stávek zorganizovali několik, ta poslední proběhla před týdnem, kdy jsme vyzvali i dospělé, aby se k nám připojili, v skutku se připojili v Praze třeba, nevím, jak to bylo v jiných městech, a pokračujeme dál stejně tak jako další organizace v dalších zemích světa a myslím si, že ještě dlouho pokračovat budeme. Proč stávka? To je častý dotaz, proč třeba nechodíme demonstrovat ve volném čase, a moje odpověď na to je, že jsem chodil, že jsem to prodemonstroval ve volném čase docela dost a nikdy... Nikomu to nevadilo. A nikomu to nevadilo jako tolik jako to, že nechodím teď občas v pátek do školy. A možná nebejt toho, že do té školy nechodíme, tak nejsem dneska ani tady, nepíše se o nás a nikdo o nás třeba neví. Protože vlastně i ta původní historie Gréty je, že se dostala do nějaké mládežnické skupiny, kde se bavili o tom, že chtějí zorganizovat demonstraci ve volném čase a jí se to právě jako moc nelíbilo, tak začala stávkovat. A myslím, kdo by se asi dočetl o sobotní demonstraci ve Švédsku někdy před rokem, že možná. A kolik fotek té demonstrace by bylo dneska tady na večeru, dneska večer tady. Dalším důvodem je, že žijeme v nějaké společnosti, kde se přece všichni na něčem shodujeme se na tom, jak společnost funguje, od každého je něco očekáváno a každý má ve společnosti svoje místo. Místo politiků, nebo to, co se od politiků očekává, je to, že budou řešit problémy, jako je třeba klimatická krize, a od nás se očekává, že se budeme vzdělávat pro svou budoucnost a že se budeme vzdělávat pro to, aby jsme se mohli stát součástí toho všeho pracovního systému a toho světa, jak funguje. A pokud politici neřeší klimatickou krizi a nedělají to, co se od nich očekává, tak my odmítáme dělat to, co se očekává od nás. Tím dalším důvodem, který je takový trochu demotivační, je to, že přece nemáme vůbec důvod se vzdělávat pro svoji budoucnost, když se nikdo nestará o to, abychom nějakou budoucnost měli. A tady vidíte fotku z první stávky za klima v Praze, kde bylo 5 000 lidí. Taky furt tomu nevěřím, ani když se to v něm.
My jsme mezinárodní hnutí, jsme hnutí, který je nehierarchický, nemáme žádný předsedy, nemáme žádný šéfy, jsme si uvnitř hnutí všichni rovni a o věcech rozhodujeme společně, protože věříme, že pokud chceme překonat klimatickou krizi, tak ji překonáme jenom tak, že se budeme navzájem poslouchat a hledat společné řešení, nejenom napříč naší organizací, ale napříč celou společností. A fungujeme téměř po celém světě. Letos v létě se konal dokonce mezinárodní summit Fridays for Future, který proběhl ve švýcarském Lozáň, kde jsme v 500 lidech dávali dohromady lozáňskou deklaraci, ve které definujeme naše hodnoty, naše požadavky a tak. A pro mě osobně to byl hodně důležitý moment, protože tam bylo 500 lidí z různých kultur, 500 lidí z různých zemí, 500 lidí s různými názory, protože co člověk to názor, že ano. A přesto jsme se prostě během týdnu byli schopni shodnout všichni na znění jednoho textu. A když tohle to dokážou mladí lidi a středoškoláci, kteří se vidí poprvé v životě, tak proč by tohle to nemohla dokázat celá společnost a proč by něco takového nemohli dokázat politici? Jo, já děkuju za pozornost. Dovolil jsem si, já vždycky na poslední slajdy dávám něco, co mě pobavilo v posledních dnech. A tohle jsem sdílel na Facebooku Dana Drábová. A dal jsem to tam proto, že bych chtěl nám všem připomenout a sám sobě připomenout, že klimatická krize a summit OSN není o tom, není o tom, jak něco Greta řekne, není to o tom, jak tam Greta jede, není to o tom, z čeho tam Greta jí, ale je to o tom summitu samotném, je to o tom, co Greta říká a hlavně je to o tom, co říkají politici, protože namísto toho, protože mi přijde trošku špatný, že namísto toho, aby jsme řešili to, že tam politici opět nepřivezli téměř žádná řešení, řešíme to, že někdo brečel během projevu podle mě zcela oprávněně. To chci asi vstáhnout trošku na celý hnutí, protože řešení klimatické krize není jenom o nás, ale je to, nebo není to jenom o středoškolácích, ale je to jenom o nás všech, protože jenom když se budeme snažit organizovat a když se budeme snažit pracovat na tom, abychom klimatickou krizi vyřešili, tak ji dokážeme překonat a věřím, že společně dokážeme překonat nejen tu krizi klimatickou. Já nevím, kolik jsem... Tak ještě jednou děkuji za pozornost a zbyde prostor na otázky snad. Já mám návrh. Děkuji panu Doubravskému. Já bych se vás v tuhletu chvíli chtěl zeptat, jestli odsud spěcháte. Jede mi vlak ve 21.15 z hlavního nádraží. Takže to nevím, jestli spěchám. Tam jsem tak za půl hodiny. No, přibližně ještě. 20 minut, půl hodiny. Je 20.17. My totiž teď... Já mám teďka strašně těžký úkol. Já bych buď teď mohl vyhlásit přestávku a pak vás pozvat po přestávce na debatu, protože by mi bylo hrozně líto, kdybych vás i diváky o tu debatu připravil. Pak je samozřejmě otázka, jestli stihneme ten vlak, protože v tuhletu chvíli venku v koridoru probíhá módní přehlídka z projektu Zero Impact a mně by bylo hrozně líto, kdyby přítomní neviděli. A navíc přítomní si zaslouží i tu přestávku. Já myslím, že to zvládneme. A na jak dlouho by ta přestávka byla? 4 hodinky. Já nevím, já si myslím, že tak ve 3/4 odsaď musím odcházet. Ne? To bychom ale stihli. To bychom stihli. Takže dámy a pánové, určitě to dáme. Tak jo. To dáme. Dámy a pánové, v tuhletu chvíli vyhlašuji přestávku. Po přestávce pan Doubravský bude ještě chviličku se mnou tady debatovat. Položíme mu některé vaše otázky. Zvu vás.
inicioval Richard Brabec, ministr životního prostředí, vznik takzvané uhelné komise, která má jednat o konci uhlí a o odklonu od fosilních paliv v České republice. Ale když se podíváme na to, co všechno se dělo během ustanovování uhelné komise, jako třeba to, že ministerstvo životního prostředí dalo kladné stanovisko k rozšiřování těžby uhlí na dole Bílina, tak je zcela jasný, že ministerstvo životního prostředí a Richard Brabec nedělá dost, ba naopak si myslím, že dělá spíš v tuto chvíli negativní věci. Co bych asi těžko říct, co bych udělal jako ministr životního prostředí, protože mi je 18 a myslím si, že ministra životního prostředí by měl dělat někdo povolanější než já, ale za prvé Česká republika potřebuje plán ekologické tranzice a plán toho, jak nějakým způsobem dosáhneme té udržitelnosti a musí se o tom vést nějaká řízená diskuze mezi všema lidma, na který to dopadne, mezi krajema, mezi obcema, mezi zaměstnaneckýma odborama, ale pak jsou tam samozřejmě kroky, které jdou dělat už teď. Ku příkladu v tuto chvíli se rozhoduje o tom, zda se elektrárna Počerady prodá uhlobaronovi Tykačovi, nebo zda elektrárnu Počerady státní firma ČES uzavře. A já bych rozhodně elektrárnu Počerady zavřel. Děkuji za odpověď. Pak tady máme jednu otázku, trochu složitější, uvidíme, jak se s ní popereme. Pan Vojta Boj se ptá, nebo spíš vám možná trošku podsouvá. Nepřijde vám, že je v rámci diskuze o klimatických tématech až příliš často zaměňováno ohrožení západního životního stylu s ohrožením existence lidstva? To je asi složitá otázka. Bylo by lepší, kdyby byla nějak rozvedená, ale tak samozřejmě, jakože my na západě, nebo nejenom na západě, ale vlastně v celé Evropě žijeme hrozně neudržitelně, protože těžíme z toho, že na někoho jiného dopadají změny klimatu. Máme sice hrozně moc levných věcí a ta takzvaná životní úroveň je v Evropě vysoká, ale my se musíme podívat na tu skutečnou cenu uhlí a ta skutečná cena uhlí jsou prostě životy a zdraví lidí, i v České republice, i v jiných zemích. Ale samozřejmě, že se to, jak žijeme, musí začít měnit, ale neznamená to, že se to musí měnit k horšímu, spíš se má měnit to, jak je náš systém nastavený a to, jak náš systém funguje. Děkuju a možná stihneme ještě do třetice. Terka se ptá, to se vás vlastně osobně týká, co byste vzkázal učitelům, kteří brání studentům v aktivitách, jako jsou páteční stávky za klima? A čím si vysvětlujete hlášku typu stejně se chtějí ulejvat? To jste asi osobně řešit musel? Ano, ale ono, když o tom mluvíte v médiích, tak k tomu, jestli vám to omluví, přistupují ti učitelé trošku jinak, než když se rozhodne jít stávkovat někdo, kdo nedělá rozhovory pořád. Ale tak co na to říct, jako proč bych, kdybych se chtěl ulejt ze školy, tak dělám, že jsem nemocnej a rozhodně netrávím hrozně moc času tím, že ty stávky organizuju a i když někdo jde jenom na tu stávku, tak o to stojí hrozně moc času, protože si třeba vyrobí transparent, protože si potom musí ve volném čase to učivo z toho dne doplňovat. Rozumím. A rozhodně to není tak, že by se z té školy někdo ulejval a kde jinde máme být vedený k tomu, aby jsme mysleli kriticky než ve školách a vůbec nechápu, proč, když nám jsou omlouvaný všechny předmětové olympiády a zejména pak na českých školách jsou často hodně uvolňováni žáci a žákyně z výuky kvůli sportovním akcím, tak proč by jsme nemohli nejít do školy kvůli něčemu tak zásadnímu, jako je klimatická krize? Já vám moc krát děkuji. Taky díky. To byl Petr Doubravský. Já vám děkuji, že jste si udělal čas, že jste přijel do Ústí nad Labem. Šťastnou cestu domů a bylo mi ctí. Ať díky se mě taky a hezký večer, užijte si zbytek této noci. Děkujeme.
Dámy a pánové, já vás tedy oficiálně vítám na druhé půli toho dnešního večera. Máme toho před sebou pořád ještě hodně. Doufám, že jste si užili módní přehlídku, aspoň ti, kteří se na ní přišli podívat. Prvním v té druhé části tohoto večera bude pan doktor Jiří Louda, kterého teď srdečně vítám a už je tady. Pan doktor Louda působí na Institutu pro ekonomickou a ekologickou politiku a dnes večer pohovoří o konkrétních ústeckých environmentálních projektech. Pane doktore, je to vaše. Takže dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, ještě jednou. Já ještě úplně na začátek takové krátké antré. Máte tu čest nebo tu možnost zažít světovou premiéru, když to tak řeknu, takového krátkého animovaného filmu, který se dost blízko dotýká celé té problematiky, který tu celý večer řešíme. Takže poprosím pana kolegu Sobotku. Jsou různá města. Velká, malá, moderní, historická, šedá i zelená. Mají však jedno společné. Chtějí, aby se v nich lidem spokojeně žilo. Hledáme odborníky, kteří by nám s tím mohli pomoci. Dnes se tu koná konkurs. Pojďme se podívat na naše uchazeče. Dobrý den, jsem městský park. Ahoj, já jsem Řeka. Náměstí. Velice mě těší. Stromořadí, jméno mé. Překrásný den všem, já jsem Zahrada. Stojatá voda, dobrý den. Dobrý, já jsem nějakej parkoviště. Mohu mít mnoho podob, ale lidi v něm mají nejradši přirozenýho. Jako nejznámější z městské zeleně bych rád řekl, že zvyšuju kvalitu života obyvatel. Výrazně zlepšuju klima ve městech díky uvolňování vláhy do ovzduší. Kromě toho poskytuju skrýš před přímým sluncem. A lidi ve mně rádi odpočívají nebo sportujou. Jo a mimochodem, věděli jste, že umím zvýšit cenu přilehlých nemovitostí? Jsem krásná, uklidňující a plná života. Svádím k rybaření, ke krmení a pozorování vodního ptactva a v létě třeba ke koupání. Stejně ladně a přirozeně, jako se klikatím přírodou, se mohu klikatit i městem. Přirozenou mě lidé nejvíce milují a jedině tak jim mohu být nejvíce k užitku. Plnit rezervoáry pitné vody, být domovem pro živočichy a rostliny a spoustu dalšího. Když mám ale vybetonované koryto, nedokážu z toho nic. Dovolte, abych úvodem předeslal, že náměstí odjakživa bylo centrem všeho dění, místem setkávání a konání rozličných událostí, zkrátka srdcem každého města. V létě jsem v poslední době bohužel často pouhou rozpálenou plochou bez života. A musím přiznat, že tím přispívám k utváření městského tepelného ostrova. Už jen málo kde mne potká teplného stromů, kytek a trávníků. Pak se prostě přehřívám a nikdo se tu nechce zdržet. Proto bych rád více spolupracoval s kolegou Stromořadím a budu rád, když mi kolegyně od vody zajistí také nějaké fontánky či jiné vodní prvky. Zastupuji tu nejen Stromořadí, ale veškerý volně stojící stromy v zástavbě i mimo ní. Občas se o mých stromech povídá, že jejich pil vadí alergikům nebo že zabírají prostor pro parkování. Ale málo kdo ví, že během deště dokážu jedním stromem vypít až 300 litrů na ex. Dámy a pánové, tak když potom v horku odpařím, tak pěkně ochladím svoje okolí. Moje stromy taky zlepšují vzduch, protože zachytávají spoustu špíny z ovzduší. A kromě toho pohlcují hluk, třeba z dopravy. Znáte mě v různých podobách, jako předzahrádky, osázené vnitrobloky, komunitní zahrady, veřejné sady a zahrádkářské kolonie. Nejenže jsem krásná, zvyšuji tím estetickou funkci území, ale jsem především užitečná. Mou vášní je městské zemědělství. Pro ty, kdo neví, mám na mysli bylinky, ovoce a zeleninu, okrasné dřeviny i květiny. Jsem tu za tůně, mokřady, jezírka a slepá ramena řek. A za všechny tvorečky, co v nich žijí. Schraňují srážkovou vodu v krajině. Při dlouhých deštích mohu přibrat a zvýšit svou hladinu. Tím pojmu všechnu tu vodu, co se nestíhá vsáknout. Ochráním tak lidi od povodní. Pokud nevyschnu, uchovávám vodu v krajině na období sucha nebo pro vaše osvěžení. Asi mě znáte jako toho týpka, co se umí v létě pěkně rozpálit a dostat svoje okolí do varu. Jako toho, co neudrží vodu v krajině, ale klidně ji vyleje do kanálu. Jo, to jsem já, ale můžu být i jiný. Dost záleží, z čeho jsem udělaný. Když je to asfaltová klasika, tak nic moc.
Za to zatravňovací rošty nebo jiný propustný podklad, to je jiný kafe. Dokážu pak vsáknout až 80% dešťový vody a v létě tolik nepeču. Dnes se tu prezentovali každý zvlášť a přednesli své největší klady. Dohromady jsou ale mnohem silnější. Dohromady jsou totiž městská příroda, kterou každé město potřebuje. Jejich spolupráce totiž vede k významnému zlepšení kvality života ve městě. Tady už si vědí rady. Zkuste to i ve svém městě. Tak já děkuju za trpělivost, že jste toto zhlédli, to trošku nahrává tomu, o čem já se tady budu bavit. My na našem institutu se v poslední době hodně zabýváme adaptacemi měst na klimatickou změnu a právě ty jednotlivé prvky, takzvané zelené a modré infrastruktury, jsou důležitým faktorem, který může život ve městě výrazným způsobem změnit směrem k lepšímu. Byl jsem poprosený, abych tu abych tu svoji přednášku zkrátil. Navíc jsem ještě promítl to video, to bylo dokončené dneska ve 4 hodiny. Je to ještě v takové předfinální fázi, ještě pár detailů tam bude dodělaný. Ale já bych se tu chtěl zabývat ekonomickými aspekty adaptací na změnu klimatu nebo obecně ekonomickými aspekty ochrany životního prostředí. Už několikrát tady zaznělo, že se společnost točí jenom kolem peněz, že politiky zajímají peníze a tak dále. My si toho jsme samozřejmě také vědomi, ale jako environmentální ekonomové to považujeme ty peníze jako prostředek, jak ty, co rozhodují o tom, jak se s přírodou nakládat, tak jak je na tu potřebnou kvalitu nebo potřebné přínosy té přírody upozornit. Protože právě když známe hodnotu těch užitků, které nám příroda přináší, když víme, že ty užitky nemají nulovou hodnotu, ale že skutečně jsou pro nás velmi důležité a často jsme na nich i finančně závislí, tak pak to často může být pro politiky, územní plánovače a další důležité osoby v těchto procesech pádným argumentem, proč se tímto zabývat. Velmi často mluvíme v tomto případě o konceptu ekosystémových služeb. Možná někteří z vás už o tom slyšeli, je to koncept, který se rozvíjí dynamicky zhruba posledních 10 let. Už před 20 lety teda se o tomto konceptu začalo mluvit v zahraničí a ty ekosystémové služby, těmi jsou označovány vlastně přínosy, které lidé získávají z neporušených ekosystémů nebo příspěvky ekosystému k lidskému blahobytu. Co si pod tím máme představit? Můžeme si představit jednoduše produkční služby, produkce dřeva, pitné vody, ovoce, lesních plodů a tak dále. To jsou věci, které si asi každý z nás uvědomuje a které také jdou velmi jednoduše ocenit a o kterých jde jednoduše rozhodovat. Ale jsou tu jiné skupiny ekosystémových služeb, které jsou možná ještě důležitější, ale jejich cenu si mnozí z nás vůbec neuvědomují. Jsou to třeba regulační služby, takzvané regulační služby, jakým je, jak už i v tom videu bylo naznačený, jakým je třeba regulace vodního režimu v krajině. To, že stromy zadržují vodu, že nás chrání před povodněmi anebo naplňují rezervuáry spodní vody, to je samozřejmě věc, kterou sice všichni víme, ale málo kdo si uvědomuje, jakou hodnotu nám to přináší. Možná si to uvědomíme až ve chvíli, kdy nám z kohoutku v bytě nepoteče voda, protože jsme odlesnili z tisíce hektarů okolních lesů. Pak si to možná uvědomíme. Zrovna tak jsou ekosystémy důležité i z hlediska kulturních nebo estetických funkcí, protože asi každý z nás minimálně čas od času rád zamíří do přírody, kde se trošku zrelaxuje nebo sportuje. V
v tom kontextu města a urbanizovaných území často mluvíme o takzvané zelené a modré infrastruktuře. Jedná se o vlastně plánovanou síť přírodních a polopřírodních oblastí s rozdílnými environmentálními prvky, které nám poskytují celou širokou škálu ekosystémových služeb. A to významně pak dopadá právě na kvalitu života ve městech. Na těchto schématech, ono to možná není úplně čitelný, jsou jenom některé příklady těch ekosystémových služeb, které nám třeba poskytují stromy. Může to být, je to samozřejmě obnovitelný zdroj energie, produkce potravin, ale i čištění vzduchu. Konec konců slyšeli jste to v tom videu. To přeskočím, video už jsme viděli. Zeleň ve městě a vodní prvky jsou ale důležité právě i z hlediska klimatu. A to jak z důvodů mitigačních, tak adaptačních. Zeleň ve městě dokáže pojmout velké množství skleníkových plynů a tím vlastně pomáhá trošku redukovat ten náš negativní vliv na změnu klimatu. Ale ve městech se velmi často setkáváme právě s tím problémem tepelného ostrova města. To znamená, že v centrech měst, kde je málo zeleně, málo vodních prvků, může být třeba až o 6 stupňů větší teplota v létě, než je na jeho zelených okrajích. A právě ta zelená a modrá infrastruktura nám pomáhá tento efekt zmírňovat. My jsme se ptali lidí, jestli si nějakým způsobem jsou vlastně vědomi těchto užitků, které příroda přináší, jaké ty prvky ve městě preferují. Ptali jsme se v našem výzkumu ve třech městech zrážděných v Liberci a v Děčíně a dávali jsme jim na výběr ze 14 různých elementů městského prostředí, nejenom těch přírodních. A každý z těch tazatelů, který byl dohromady téměř 1000, si měl vybrat 3 z těch 14. A zde vlastně vidíte v procentech, které ty prvky lidé považují za nejdůležitější pro kvalitní život ve městě. A vidíte, že vlastně ve všech třech městech ty první 4 místa jsou obsazeny stejnými prvky. Jedná se o veřejné parky, městské lesy a vodní infrastrukturu. Většinou to považilo více než 50% lidí za důležité pro jejich kvalitu života. Nicméně není park jako park, není řeka jako řeka. A specifická podoba toho konkrétního prvku samozřejmě ovlivňuje i množství a kvalitu těch služeb, které nám tyto ekosystémy poskytují. My proto jsme se ještě v návazném výzkumu ptali, jakou podobu těch konkrétních prvků lidé preferují. Jestli takzvaně přírodě blízkou podobu, anebo různými způsoby uměle přetvořené ty prvky. To znamená, v případě parků jsme se ptali, zda preferují přírodě blízký parky, to znamená s původní druhovou strukturou, s málo sekanými trávníky, s nerovnými cestami, které nejsou zpevněné, anebo naopak, zda preferují zámecké zahrady s inlineovými cestičkami. Podobně tak u řek jsme se ptali, zda preferují řeky, kde je volný přístup k vodě, které nemají regulované koryto, anebo naopak, které mají koryto regulované, anebo dokonce zatrubněné. Přeskočím metodologii, kterou jsme na to využívali, možná jenom ve stručnosti. Ty preference jsme zjišťovali pomocí ochoty platit za kombinaci těch prvků v tom daném městě pomocí takovýchto karet, kterých se vždycky z 9 párů vybírali. Jaké jsou výsledky? Výsledky jsou celkem jednoznačné, že ve všech třech městech lidé preferovali, a to dost silně, přírodě blízké parky i přírodě blízké potoky. To je důležitý signál pro ty, co plánují tu zelenou a modrou infrastrukturu. Že lidé opravdu nechtějí umělé nebo regulované toky, že chtějí návrat přírodě do města. My jsme se často setkali i v diskuzích třeba se starosty s jakýmsi strachem nebo obavou toho, že lidé budou odmítat v
v úzovkách návrat divočiny do města. Ale ukazuje se, že tomu tak není. Pak, jakmile tohleto starostům ukážeme, že lidé preferují přírodě blízké prvky, tak se nás ale ptají, a co z toho budeme mít, co z toho ta společnost bude mít. A to je krok dvě, kterým my se zabýváme na našem institutu, a to je vlastně hodnocení těch celospolečenských užitků v porovnání s náklady, které vlastně vybudování takovýchto prvků stojí. Přeskočím zase metodologii, ale jde vlastně o modifikovanou analýzu nákladů a přínosů, kde v těch nákladech na jedné straně počítáme veškeré investiční a provozní náklady na ten daný prvek, ale na straně těch užitků nepočítáme pouze z užitky v peněžních hodnotách, ale i z užitky vlastně pro společnost, které primárně peněžně vyjádřeny nejsou, jako třeba zachytávání uhlíkových plynů nebo zachytávání vody v krajině. A ty se pak snažíme peněžně ohodnotit. Já tady jenom krátce na třech příkladech ukážu výsledky. Jedním takovým příkladem je zelená střecha, konec konců jednu tady máme i na Pajdabaru, ale my jsme se zabývali zelenou střechou na obytným domu v Praze. Jedná se o relativně malý dům, 125 metrů čtverečních, s extenzivní zelenou střechou, to znamená, že na té zelené střeše jsou jenom takové malé rostlinky, nejsou tam žádné stromy. Pak jsme se zabývali, pak jsme vlastně oceňovali přínosy společenské a náklady na tvorbu mokřadních systémů v Plzni, kde vlastně blízko nebo v povodí řeky Úslavy, vedle řeky Úslavy byly vybudovány čtyři jezírka, retenční jezírka, které jsou schopné pojmout až 8 000 krychlových metrů vody a zároveň okolo byl udělán parčík. A v neposlední řadě v Brně byl vybudován na místě, které bylo původně plánováno na výstavbu panelových domů, parčík také retenční nádrží, která je ale naplňována vodou z okolních paneláků. Je to uprostřed sídliště, kde za minulého režimu nestihli dostavět několik dalších paneláků a 25 let tam to místo leželo ladem a zarůstalo kopřivami. Byly tam pouze základy těch paneláků. Dlouho se rozhodovali místní radní, zda to prodat na pozemky nebo zda vybudovat tam takový parčík. My jsme k tomu přistoupili tak, že na začátku jsme identifikovali přínosy, které tato opatření přináší. Takže jsou to přínosy typu snižování, zadržování vody v krajině nebo snižování objemu vody, které otékají na čističku odpadních vod, redukce hluchu, úspory energií a tak dále. Vlastně v těch sloupcích vidíte ty jednotlivé užitky a podle toho, jak to U jako užitek je naplněné, tak do té míry ty užitky jsou tím konkrétním opatřením poskytovány. A tam, kde ten symbol dolaru, tak to jsou užitky, které jsme vlastně ohodnocovali v peněžních jednotkách, pro které jsme měli nějaké verifikované data. Výsledky jsou takové, že v 50-letém horizontu, který považujeme za vlastně dobu životnosti toho konkrétního opatření, ty celospolečenské užitky všude vycházejí vyšší než ty náklady na údržbu a provoz a na náklady tzv. Obětované příležitosti, to znamená, když by se ten pozemek prodal třeba jako stavební parcela. Tahle tabulka možná bude trošku výmluvnější a to je vlastně společenská doba návratnosti toho opatření. To znamená, za jak dlouho se vrátí ty investice do toho opatření. A vidíte, že zejména u toho jezírka a u toho parku je to v jednotkách let. Ale vždycky upozorňujeme na těch městech, když toto prezentujeme, že to není doba návratnosti do jejich městského rozpočtu. Jsou to užitky, sice vyjádřené v peněžních jednotkách, ale užitky pro společnost, které vlastně neobohatí ten městský rozpočet, ale obohatí tu společnost jako takovou. Zvýší jim kvalitu života. Takže, abych to shrnul, ta zelená modrá infrastruktura je teda síť nějakých přírodních a polopřírodních prvků, které nám poskytují
opravdu širokou škálu užitků, to jsem tady ukázal, ale není jednoduché ty užitky nějakým způsobem kvantifikovat tak, aby ty politici na to slyšeli. I my v té tabulce jste viděli, že i my neumíme všechno ocenit ve finančních jednotkách, ale aspoň o něco se pokoušíme. A ve městech je to zejména důležité z hlediska biodiverzity a adaptace na změnu klimatu. A jsem rád, že společnost naše dospěla už tak daleko, že si je toho vědoma a tyto prvky preferují a chtějí je. Takže to může být jako podpora při rozhodování nebo při argumentaci těch politiků, proč tyto prvky v těch městech, aspoň na některých místech, implementovat. Tohle přeskočím a děkuji za pozornost. Budu se těšit na vaše dotazy. Děkujem. Pane doktore, já vás poprosím, pojďte ke mně, pojďte se posadit, nabídněte si židli, nabídněte si vodu a já se jdu podívat, jestli přišly nějaké dotazy, nějaké jsem viděl, tak se půjdeme na ně vrhnout. Jinak pokud tedy jsou mezi námi nějací nově příchozí, tak pouze si dovolím zopakovat, že do debaty samozřejmě můžete vstoupit, budeme za to velice rádi. Tamhle na plátně vidíte, jakým způsobem do té debaty vstoupit můžete pomocí aplikace Slido. A to, co doposud přišlo, dotaz, který je na prvním místě, na které uživatele ideálně cílíte prezentovaným videem a jak ho plánujete šířit? Video udělalo dojem? Děkuju za tu otázku. My jsme původně chtěli vytvořit video, které bude cílit na právě politiky a úředníky ve městě. Ale pak jsme si říkali, že to je tak úzká, sice důležitá, ale tak úzká cílová skupina, že radši se zaměříme na širokou veřejnost a budeme prostě dále šířit ty informace o tom významu, ty zeleně. A už tady bylo zmiňované, že teďka probíhá ten týden pro klima. Já jsem v neděli právě taky pozván na jednu panelovou diskuzi do Liberce, kde právě chceme také toto video ukázat a skutečně podporovat v těch lidech to, aby si byli vědomi, že ta zeleň je důležitá a že proto i oni sami můžou něco udělat. Nejenom v těch parcích, ale třeba i v těch zahrádkách. Přeju hodně úspěchu s videem. Pak je tady další dotaz. Jaký máte názor na nahrazování plnohodnotné zeleně zelenými střechami v závorce projekty developerů s otazníkem? Co si myslíte o výškových stavbách, takzvané věže? Nevím konkrétně, co se těmi výškovými stavbami myslí, jestli se tím nemyslí takový ty výškové stavby, které jsou porostly jako těmi zelenými stěnami. Já osobně mám dost silný environmentální cítění, ačkoliv jsem ekonom. A pakliže by se mělo mluvit o nahrazování krajiny stavbami se zelenými střechami, tak jsem spíš proti. Ale pakliže se ta stavba už jako taková stavět musí, anebo je prostě rozhodnuto, že se bude stavět, je tam stavební povolení a tak dále, tak si myslím, že ta zelená střecha může aspoň trošku zmírnit ten negativní dopad. Oni ty zelené střechy vůbec nejsou všespásný, ale aspoň trošku pomůžou a zmírnit dopady. Pokud je to doplněné ještě o zelené stěny, možná ty výškové budovy, často to vidíme někde na obrázcích, třeba i z Blízkého východu, z Dubaje, tam se to taky snaží, tak si myslím, že to je taky aspoň nějaký pokus udělat to prostředí zelenější a přispět k tomu kvalitnějšímu životu ve městě. Ale já si spíš myslím, že by se měly využívat ty budovy, které máme, než aby jsme prostě stavili na zelených loukách, využívat brownfieldy a kombinovat to s těmi opatřeními. Děkuji. A pak je tu ještě jeden dotaz. Které evropské město je dle vašeho názoru vzorem pro environmentální projekty ve městě a proč? Které je vašemu srdci nejbližší? Těch měst je celá řada. Já bych byl rád, kdyby to bylo nějaké české město do budoucna. Ústí nad Labem. Třeba.
Mimochodem, v rámci takového širšího celofakultního projektu se plánuje, a myslím, že dokonce tady na pedagogické fakultě velká zelená střecha, která by měla vzniknout v horizontu 2 let. Vím o mnoha městech, často se mluví třeba o Kodani. A velmi zajímavým příkladem zeleného města nebo čtvrti, bych řekl, je vídeňský Zeeštadt Aspern, kde skutečně to město je naplánované a postavené tak, aby ty vlivy celé té čtvrti na to životní prostředí byly co nejmenší, včetně energetiky. Mělo by to být podle mých informací skutečně skoro jako energeticky nezávislá jako čtvrť. Takže tam si myslím, že bychom se mohli třeba inspirovat. Pane doktore, já vám děkuju. Já vám děkuju, bylo mi ctí. Mě také, užijte děkuji. Si zbytek večera. Děkuju. Tak, my jdeme dál. Já v tuto chvíli pozvu paní doktorku Malinskou z Přírodovědecké fakulty z katedry biologie. Paní doktorka nám poví něco o zázračné rostlině budoucnosti. Rostlině, jejíž český název zní ozdobnice obrovská. Rostlinu tu máme dokonce i k demonstraci. O paní doktorce Malinské mohu prozradit, že je odbornicí na rostlinnou a molekulární biologii a fyziologii, a ač je představitelkou, pracovnicí, odbornou asistentkou na katedře biologie, tak zároveň zastupuje tým z Fakulty životního prostředí, který na tomto projektu ozdobnice taktéž pracuje, ale bohužel je celý ten tým teď na zahraniční cestě, takže se nemohl dostavit. Ještě než bude instalován mikrofon, tak možná jenom krátce k anotaci, že se jedná o zázračnou rostlinu, která by měla zároveň ozdobit vaši zahradu, vyčistit zamořenou půdu a mělo by se s ní dát i zatopit. Takže já jsem upřímně zvědav na to, co dále se dozvíme. Připomenu ještě, že během dnešního večera uslyšíme krom této přednášky, která se právě chystá, ještě jednu. Ale poprosím vás, abyste ani po té druhé přednášce ještě neodcházeli a ještě na sebe nechali působit tu akademickou půdu a to zdejší prostředí, protože po ukončení té akce tady v aule se můžeme společně přesunout do toho bloku k Pajdabaru, kde bude probíhat afterparty a na té afterparty na vás čeká takové překvapení a o tom překvapení možná povím až za chvíli, protože to vypadá, že máme naši přednášející již připravenou. Můžeme začít? Ještě malý moment, prosím. Ještě malý moment. Můžu vás poprosit ještě? To napínavé. Takže co se týče dotazů, znovu zopakuji, budeme rádi, pokud nám budete dotazy pokládat, můžete se ptát přes aplikaci Slido, vidíte, a teď to tam zrovna není, tak aspoň je to užitečné, že to říkám, přihlašovací údaje vidíte na zdech, pokud byste potřebovali na internet, je tady free wifi, přihlašovací údaje taktéž vidíte vylepené na zdech. Tam tu prezentaci potom. Ještě pořád se připravujeme? Můžeme. Už to bude. Tak jo, tak je to vaše, paní doktorko, prosím. Tak děkuji, dobrý večer. Vítám vás tady, jsem teda opásaná tím zvláštním způsobem, snad se do toho nezamotám. Tak měla bych vám tady říct něco o téhleté rostlině. Jmenuje se ozdobnice česky, latinsky miscanthus giganteus, konkrétně ozdobnice obrovská. Ale ještě předtím, než se dostaneme k té prezentaci, tak jsem vám tady pustila jednu stránku. Možná ji znáte, Worldometers. Je to v podstatě taková online statistika, samozřejmě nikde nikdo nepočítá, kolik se zrovna teď narodilo v Africe dětí, nebo kolik se zrovna dnes vyrobil aut, nebo kol, nebo počítačů, ale všechno, pokud si tady tuhle stránku pustíte, tak tam můžete najít. A spoustu jiných dalších věcí, já jich docela ráda ukazuju studentům z trochu jiných důvodů, ale teďka zaměřím vaši pozornost na
tady ty poslední řádky, třeba ten poslední. Já teda jsem pochopila, že už tady byly nějaký témata ohledně obnovitelných zdrojů, ale nevím, jestli vám tohleto tady někdo ukazoval nebo říkal. Ten poslední řádek, přestože v angličtině, tak říká, kolik dní nám zbývá do chvíle, kdy nám dojde uhlí. Hnědé, černé. Když to přepočítáte, tak těch 149 000 dnů vyjde na nějaký zhruba 400 let. To ještě docela daleko. Ale když se podíváte o ty dva řádky výše, tak tam je počet dnů, které zbývají, než nám dojde zemní plyn. To je v přepočtu nějakých 150 let. To už je blíže. A když odskočíte ještě o další dva řádečky nad to, tak co se týče doby, která ještě nám zbývá, kdy máme dostatečnou zásobu ropy a ropných produktů, tak to už je nějakých něco málo přes 40 let. Toho se bohužel asi většina z nás ještě dožije a 40 let není zase tak mnoho. Takže já se teďka zase vrátím k té prezentaci. A teď si pravděpodobně říkáte, jak nějaká kytka souvisí s tím, kolik je nebo není ropy nebo uhlí třeba. A já teda doufám, že během těch 20 minut vašeho času vám to vysvětlím. Takže ozdobnice obrovská a všechno kolem toho. Tak, to, že nám dochází uhlí a ropa, samozřejmě není všechno. Vám tady na severu Čech asi nemusím vykládat, jak vypadají oblasti po povrchové těžbě uhlí, po případě v oblasti, kde je obrovské množství různých zpracovatelských závodů, kde jsou různé továrny, tak jak asi vypadá ta příroda kolem. A to nemluvím o všech těch ostatních aspektech, jako je tady třeba eroze půdy. Schválně jsem tady dala i citaci, protože to číslo, které říká, jaké množství ploch v Evropě je dneska nějakým způsobem poškozeno, kontaminováno, je opravdu ohromující, je to skoro polovina půdy evropské, nebo prostě jenom je to půda, která není vhodná k zemědělství, ale všechno dohromady je to v podstatě polovina. Potom, co jsem vám ukazovala tu online statistiku, tak už vás asi nemusím přesvědčovat o tom, že je potřeba minimalizovat tedy ty fosilní zdroje a vyhnout se pokud možno tedy těm neobnovitelným zdrojům. A v tomhletom duchu v podstatě je pravděpodobně asi celý dnešní den a i myšlení spousty vědců, ale tedy i jiných zúčastněných osob. A čím dál víc se využívá takzvaných obnovitelných zdrojů, někdy se říká alternativních zdrojů, ať už je to větrná energie, solární energie, kdo jste byli třeba na Islandu, tak víte, jakou obrovskou sílu má geotermální energie. A čím dál víc se využívá takzvané energie z takzvané biomasy. A co to je tedy ta biomasa? Můžete ji nazývat různě, ale v podstatě velmi obecně je to jako jakákoliv organická hmota. V podstatě jsou to odumřelá těla živočichů. Stejně tak jako ta ropa nebo to uhlí, ale nemůžeme čekat miliony let, než budeme mít novou ropu a nové uhlí. A od toho je tady tedy ta biomasa a v energetice se nejčastěji používá rostlinná biomasa. Tím, že to vlastně znáte, dřevo. Stromy zase nerostou tak rychle, takže se používají většinou nějaké rychle rostoucí rostliny, jako třeba trávy. Používá se kukuřice, což teda není úplně ta nejlepší volba, ale třeba ta řepka nebo i jiné. Pochopitelně to není jediný zdroj biomasy. Jako biomasa se používají i jiné produkty, ty už teda nejsou asi tak jako známé ani příjemné, ale i odpadní biomasa se dá využít jako zdroj energie, samozřejmě i nějaké odpadky, zbytky potravin a tak dále. Tak už víme, co je biomasa. Teďka, co je ta ozdobnice. Ozdobnice mají tady tak krásně vyobrazenou. Spousta z vás ji pravděpodobně zná, buď ji máte sami na své zahrádce nebo někde u sousedů, protože úplně původně k nám byla dovezena z Asie jako ozdobná rostlina. Odtud i ten název ozdobnice. Je to vytrvalá bylina, vytrvalá tráva a může dorůst až v našich podmínkách 2, 2,5, ale až těch 3 metrů výšky. Roste velmi rychle a
tady ta, co jsme vám přivezli ukázat, to je takové miminko. Je to jednoroční teprve rostlinka a je to ta největší, co se nám šlo do auta, jinak máme samozřejmě mnohem větší. Tato a její sestřičky, tedy ozdobnice obrovské, proč říkám sestřičky? Protože jsou to v podstatě klony, množí se ne semeny, tak jak jste zvyklí asi u většiny rostlin, ale tím, že je to takzvaný hybrid, to znamená, je to kříženec mezi dvěma různými druhy, tak je takzvaně sterilní. Nemůže se rozmnožovat semínky a množí se pouze takzvanými oddenky, rizomy. Jsou to takové, no, jestli znáte třeba, jak, víte, jak vypadá zázvor, tak podobné struktury. A tím pádem je zajištěno to, že se nikdy nestane, že by unikl někam do prostředí nebo by tyhle ty rostliny zamořily prostě naši přírodu, přestože tady nejsou původní. Takže je zajištěno tím, to, že jsou takzvaně neinvazivní. Ale výhodou je, že jim stačí velmi, velmi málo. Mají, nevím, jestli víte, co znamená C4 mechanismus, kdybyste chtěli, můžu vám to klidně vysvětlit, ale znamená to v podstatě to, že mají velmi efektivní využití vody, živin a potřebují toho opravdu velmi málo ke svému životu. A jak nám tedy ta kouzelná rostlina může pomoci, nebo co vůbec může udělat pro nás a pro to životní prostředí? Tak když jsme mluvili třeba o erozi, tak ten oddenek je sice velmi maličký, ale to je ten první rok. A tím, že ta rostlina může žít 10, 15 let, pravděpodobně i díl, ale my ji máme v Čechách teprve 15 let, takže víc nevíme zatím. A z toho oddenku, který už může být celkem veliký, vyrůstají kořeny. Mohutný kořenový systém, který stabilizuje tu půdu a tím zabraňuje samozřejmě další erozi. A když jsem říkala, že polovina půdy, která je dneska v Evropě, tak se nedá v podstatě nijak zemědělsky využít, tak v podstatě půlka z té nevyužívané a nevyužitelné půdy se ale dá nějak jinak používat, třeba na produkci biomasy. Proč ne zrovna tady tohletou ozdobnicí nebo něčím jiným, nějakou nenáročnou rostlinou. Když jsem říkala, že ta kukuřice není úplně vhodná, ta se dneska běžně na biomasu pěstuje, ale je velmi náročná, co se týče živin. Další výhodou je, že ty kořeny vypouštějí takzvané exudáty. Jsou to vlastně látky, které, to není nic nového, existuje spousta rostlin, které tohle to dělají. Oni z toho mají v podstatě vlastní prospěch. Vypouštějí různé látky do půdy a tím mimo jiné vlastně prospívají, obohacují tu půdu a prospívají tím hlavně mikroorganismům, které v té půdě jsou a ty zase naopak vytvářejí něco prospěšného pro tu rostlinu. Takže je to takový obousměrný na obě strany prospěšný systém. A to nemluvím o tom samozřejmě ty mikroorganismy, čím víc jich je v půdě, tak se tím zvyšuje obnovitelnost té půdy a tak dále. Tak, asi vás napadlo, proč jsem přivezli takovou suchou, ošklivou. Vůbec pěkný to není, skoro už ani zelený to není. To je přirozený koloběh života té ozdobnice. Takhle je to přirozeně a my to tak i necháme. Tohle je jedna z výzkumných rostlin. A my je samozřejmě dost často dneska byli návštěvníci i za Válcovnou, kde ty rostliny máme ve skleníku a říkali mi, proč to neotrháte, jdete to takový suchý, škaredý a udělejte to pěkný pro nás, pro ty návštěvníky. No to my nemůžeme. My samozřejmě zkoumáme množství té vyprodukované biomasy. A tak to prostě s ozdobnicí je. Ještě před měsícem byla celá krásná zelená, ale tím, jak vlastně dokončuje ten svůj životní cyklus, který je každoroční. Vlastně tohle to je její první rok, příští rok bude mnohem větší a bujnější, ale tohle z toho všechno se schne, my to mezi tím ostříháme a nebude tam nic. Jenom ten oddenek, který je pod zemí a příští rok vyroste nová a řekněme třetí, čtvrtý rok už to bude opravdu takový ten bujný, no, ne keř, ale taková ta bujná, vysoká, dvoumetrová tráva, jak jsem slibovala a tak, jak jste viděli na tom obrázku předtím, nebo jak vidíte třeba u těch sousedů, kteří ji tam mají už několikátý rok. A ve chvíli, kdy opadnou tedy ty listy v tom přirozeném prostředí, u nás ne, my je teda sebereme, a když opadnou, tak se rozloží a vytvoří samozřejmě humus a opět podporují tu půdu. Tak řekněme, to je taková přirozená situace, třeba když máte tu ozdobnici na své zahrádce. My sledujeme samozřejmě ještě i jiné možnosti využití, jiné aspekty a možná už jste slyšeli někdy pojem fitoremediace. Fitoremediace je v podstatě způsob, jak vyčistit, asi bychom mohli říct laicky,
vylepšit půdu, která je třeba kontaminovaná nějakými látkami, chemikáliemi, ale ne takovým tím tradičním způsobem. Tradiční způsob je, když se stane někde nějaká havárie, třeba poblíž nějaké chemičky nebo na nějakém území, které bylo třeba poznamenáno těžbou nebo něčím podobným. Prostě přijede bagr, ten vybagruje tu hlínu, odveze ji Tatrovka na nějakou skládku a tam se ta hlína vysype. Takže problém jenom vezmete a přesunete ho někam jinam. A to nemluvím o tom, že samozřejmě nějaké náklady další vyprodukované třeba látky, které znečišťují prostředí, se zde přidávají. Fitoremediace znamená, že místo té Tatrovky nebo místo toho bagru použijete rostlinu. Samozřejmě není to tak rychlé, jako když přijede ten bagr a okamžitě tu půdu odveze, ale je to přirozenější. Pochopitelně jsou tam nějaké limity, ale v podstatě se to dá, když to teda hodně zbagatelizuju, omezit na nějaké rozsetí semínek s tím, že necháte potom, ne teda v případě ozdobnice, obrovské, ale v případě ostatních ano, že necháte tu rostlinu v podstatě dělat to, co umí. Co by mohla dělat? Tak ty případy jsou, aspoň ty nejčastější jsou dva. Tady je ten první, takzvaná fitoextrakce. To je třeba v případě těžkých kovů. Máme oblasti, máme výzkumná pole, která jsou kontaminovaná těžkými kovy. A jsou rostliny, které jsou schopny ty těžké kovy nasát přímo do svého těla. Tam je deponují, oni je nějak neškodí, ty rostliny na to mají své mechanismy, tak aby jim to nějak neublížilo a vesele si rostou dál. Existují rostliny, které jsou dokonce specializované, nebo už ten výzkum je tak daleko, že na určité typy kontaminací se dokonce používají určité typy rostlin, které tu práci dělají lépe než některé jiné. Druhým případem, tím nejčastějším asi, je takzvaná fitodegradace nebo rizodegradace, kdy dochází, často to pozorujeme především u nějakých aromatických sloučenin, kdy dochází přímo rozštěpení ke zneškodnění té látky rostlinou. Třeba u nějakých alifatických uhlovodíků ty rostliny jsou schopné přetvořit tento třeba uhlovodík na nějakou jednodušší, méně škodlivou sloučeninu. V případě ozdobnice je to něco, ne mezi, ale je to asi spíš podobnější té fitoextrakci. Ozdobnice vycucává, natahuje ty těžké kovy k sobě, ale nepouští je do té nadzemní části. Což je pro nás výhodné z hlediska tedy tvorby biomasy, protože my nechceme mít biomasu kontaminovanou nějakými těžkými kovy. Většinou se nedostane ten kov dál, než je ten oddenek. To zase většina rostlin nemá, takže to je taková zvláštnost ozdobnice. A co teda potom s tou biomasou, když ji vypěstujeme? V našem případě tedy, pokud to jenom trochu jde, tak nějak na nějaké těžko zemědělsky využitelné půdě. Takže jak už tady byly zmíněny ty brownfieldy, nějaké výsypky, bývalé skládky, tohle všechno nás zajímá. A tam my se snažíme pěstovat ozdobnici. Tak co s tou ozdobnicí, co s tou biomasou? Tak samozřejmě můžete ji přímo spálit, udělat si nějaké peletky a co se týče spalování, je to asi ten nejjednodušší způsob, protože tady tedy přímo, já jsem vám přinesla dokonce, nevím, kam se poděli, několik listů a kousek stonku ozdobnice. Měla jste je v kabelce, pokud se nemýlím. No, ty vám neukážu, protože než jsme odcházeli, tak jsem měla asi pár chvil, kdy jsem nechala tu kabelku volně nestřiženou a okousala je kocour. Ale tyhle ty klidně můžete dostat, jestli můžete poslat, prosím. Když zkusíte ten stonek, to je úplný vršek té ozdobnice a je to ještě taková zvláštnostka, ty tedy zůstaly uchráněny. Je to taková zvláštnost, protože v našich podmínkách ozdobnice obrovská zřídka kvete. A tohle je náběh na květ. Taková ta špička, to není úplně obvyklé. Co se týče toho stonku, to je úplně ta nejmladší část a i ta, když zkusíte, tak je docela tuhá. Když si přejdete po těch listech, tak jsou takové pevné, ostré. Je to tím, že ozdobnice má velké množství ligninu. Je to v podstatě dřevovina. A to se velmi dobře hodí na spalování třeba v případě těch peletek. Pokud vás nezajímají peletky, přicházejí za námi i společnosti, které mají jiné záměry. Kromě toho ligninu má ozdobnice i docela velké množství celulózy.
A ta se zase, je to sice složitý cukr, ale je možné ji přetvořit na jednodušší cukry, nějakou fermentací a destilací, získat docela velmi nebo obstojně čistý, velmi čistý bioetanol. Tak, říkáte si, no, to je hezký, dobře, všechno tohle se určitě dá, a nějaký sci-fi, ještě teoreticky, to nemají vůbec vyzkoušený. Všechno tohle to už se děje. Ne tedy úplně jako běžně tady asi u vás nebo u nás, ale jsou společnosti, dokonce už i v Čechách, které se zabývají nejenom tedy pěstováním, ale také zpracováním té biomasy z ozdobnice. Chodí za námi neustále firmy, které by chtěly tu biomasu přímo. Na to my samozřejmě nejsme zařízení, máme výzkumné pole, kde máme třeba i několik tisíc rostlin, ale toho jsou opravdu potřeba tuny. Ta výtěžnost, jak jsem psala někde na začátku, je 30, řekněme 45 tun na hektar, když máte opravdu hodně dobré podmínky, ale samozřejmě na nějakých těch výsypkách a tak dále ty podmínky nejsou úplně ideální, takže ta výtěžnost není taková, ale naše současné projekty se snaží zajistit nebo pátráme po tom, jak zajistit mnohem lepší výtěžnost, aby samozřejmě bylo i tohleto zajímavé. V celosvětově je velké množství firem, hnedka tady za hranicema máme spolupráci s německou společností, která vyrábí takové různé kelímky, obalové materiály, papír dokonce, i na to se dá ozdobnice využít. Tady v Čechách je dokonce jedna společnost, která prodává takovou podestýlku pro koně nebo nějaká drobná zvířata, takže možná ji dokonce používáte, ani o tom nevíte. Existuje dokonce predikční systém, jestli si říkáte, no to je takový jako, to určitě tady se neděje a kdo by tohleto pěstoval nějakou trávu. Skutečně je to tak rozšířené celosvětově, že existuje tady tenhle ten program, nějaká americká skupina se věnovala tomu, aby pro případné zájemce společnosti, ale třeba i v nějaké menší zemědělské společnosti, řekněme, vytvořila tady ten predikční systém, jmenuje se Miscanfor, kde si můžete přímo najít, když se zajímáte o pěstování ozdobnice a chcete ji pěstovat v nějaké oblasti, tak na základě klimatu, srážek a nějakých dalších, různých dalších faktorů vám si tady můžete rovnou zjistit, jaká je předpokládaná produkce, předpokládaný výtěžek v té vaší oblasti, jestli se vám to vlastně vůbec vyplatí. Tak, a to je ode mě všechno. Máte nějaké dotazy? Pojďte si prosím sednout. Děkuji. Děkuji. Já vám to nám mohu vám nalít vodu? Mám ji někde tady. Tato? Ano. Děkuji. Prosím. Já se omlouvám, jestli jsem křičela, jsem zvyklá na přednáškách mluvit hlasitěji. Myslím, že tady tím trpíme úplně všichni, kdo tady pracujeme. Myslím, že jste nekřičela, bylo to v té správné linii. Mám tady jeden dotaz pro vás. Kolik domů se 4 obyvateli cca 100 metrů čtverečních obytné plochy tepelně a energeticky je schopno komplet zabezpečit 1 hektar pěstební plochy ozdobnic. Tak to je vysoká matematika. Mm. To asi, i kdybych to věděla, tak bych to možná takhle z hlavy nespočítala. Tohle samozřejmě nevím, ale co se týče výhřevnosti, tak je na tom ozdobnice se téměř blíží dřevu. Takže na tom velmi podobně. Takže pokud tazatel ví, jak by to bylo u dřeva, tak to bude hodně podobně. To je šalamounská odpověď. Ta otázka má podotázku. A co křídlatka? Z hlediska toho šíření. No, já jsem asi z hlediska teplné a energetické užitečnosti. Tak to bych si musela opravdu najít v tabulkách. Jak bylo řečeno na začátku, já jsem teda rostlinný fyziolog, ale pokud někdo najdete tabulky výhřevnosti křídlatky. Já jsem myslela, že se to spíš týká, nebo myslela bych si spíš, že se to týká té invazivnosti. Protože co se týče křídlatky, pravděpodobně všichni vědí, že jo, ta se rozšiřuje tady všude kolem, ne každý si ji úplně všímá, ale právě výhoda té ozdobnice je ta, že ta se prostě nemůže nějak šířit. Yes. Ale pozor, jsou druhy ozdobnice, které jsou normálně šířitelné, jsou normálně fertilní, ale to potom není Miscanthus giganteus. A ten nenajdete tedy, nebo nenajdete je u nás.
Tak děkuji za odpověď. No, mrzí mě, že jsem neodpověděla správně na tu Ne, prosím, ještě seďte, máme ještě čas. Já jsem si totiž v rámci přípravy, když jsem prohlížel tedy váš profil, zjistil, že jste teďka za Válcovnou otvírali nové centrum biologických a environmentálních oborů a že zde máte umístěný fitotron. Mě by zajímalo, ano. Co to je. Co to je? Já tady vidím tváře dokonce, které jsem v tom fitotronu asi před 2 hodinkami prováděla. Jste vlastně dneska takže, měla náročný program, takže... Ano, bohužel, no. Takže ta matematika opravdu teďka není úplně nejlepší nápad. Fitotron je... V podstatě taková krabička, když byste přišli k tomu zvenku, tak byste vlastně viděli jenom krabici se dveřmi, které vypadají jako dveře od nějakého velkého mrazáku. A to je všechno. Ale když byste vešli dovnitř, tak tam jsou umístěné takzvané banky. Jsou to v podstatě takové přihrádky, svířky, ve kterých můžeme pěstovat rostliny. Může to být buď tedy ozdobnice, a ta ozdobnice tam skutečně i byla, teda do chvíle, než vyrostla takhle do těch 2 metrů. Ale můžou to být jiné rostliny, máme tam teďka vzácné rostliny, třeba od pana docenta Kubáta, které nazbíral někde. Jsou tam takzvané explantáty, to jsou vlastně rostliny, které se pěstují v in vitro podmínkách, to znamená bez přístupu vzduchu, nebo rostlinné části, kalusové kultury a další materiál, který je využitelný nebo využívaný především tedy na praktické ukázky, praktika studentů, ale taky na výzkum. A to by bylo lepší vidět, anebo vám příště ukázat třeba nějakou další prezentaci. Protože když se řekne část rostliny, tak málo kdo si pod tím dovede něco představit. Ale skutečně je možné kultivovat jenom třeba stonek bez kořenů, anebo jenom izolované rostlinné buňky. Teď mi napadá, vy tam vlastně máte skleníky, ty jsou otevřené pro veřejnost, anebo ne? Dneska bylo otevřeno všechno, běžně je možné po domluvě, samozřejmě chodí tam třeba školy, nebo nějaké skupinky chodí. Do toho výzkumného skleníku tam asi nebudeme vysloveně jako pouštět každého, ale samozřejmě po domluvě není problém se přijít podívat. Máme to tam vlastně všechno popsané, takže dneska to bylo i s komentářem, ale spousta lidí využívalo toho, že se to může projít mohou projít sami. Já ještě zkontroluji, jestli náhodou nepřišel dotaz. Nepřišel, mohl bych ještě... Myslím, žádné počítání. Můžu vás ještě trošku vyčerpat. Klidně, pokud nemusím počítat. Možná, že ten dotaz se mi nepovede. Já tady jsem si udělal nějakou poznámku a tak budu teďka trochu kouzlit. Ale vy jste nám představila projekt pěstování této rostliny, která se zdá být určitým řešením určité situace. Mě by zajímalo, jestli vy na katedře biologie provádíte pouze základní výzkum, respektive ve spolupráci s Fakultou životního prostředí, anebo jestli třeba vstupujete do nějaké komunikace, co já vím, s místní samosprávou nebo ze soukromníky, kteří by to chtěli pěstovat. Tak prosím. To, co jsem vám tady ukázala, to je v podstatě pouze a jenom aplikovaný výzkum. Aha. Čekal jste, že řeknu. Samozřejmě provádíme i základní výzkum na těch několika slidech, které jsem tady ukázala. Zatím je schovaných asi 5 projektů plus 2 studentské projekty, několik diplomek, několik bakalářek. Tohle bylo opravdu jen takový obecný nástřel. Co konkrétně tam děláme, tak to je možné se dozvědět třeba u nás nebo tady ode mě. A ano, jak základní výzkum, protože samozřejmě bez toho to nejde. Ale jak jsem už tady zmínila a dokonce nechtěla jsem tady jmenovat přímo společnosti, ale některé projekty bez účasti vlastně nějakého toho aplikačního partnera ani by nebyly možné. Tady máme přímo projekt Toucher, který se zabývá obsahem toho ligninu a tam byl jednou z podmínek, že musí být přímá návaznost do praxe. Rozumím. Je tady ve městě zájem pěstování? Velký? Jenom z tohletoho regionu, v podstatě jenom z našeho města jsme měli 2 zájemce. Jeden byl teda ze strany toho požadavku na to spalování, druhý byl z té opačné strany, co se týče toho bioetanolu a stále přicházejí i ze zahraničí, protože to Německo je přece jenom blízko, takže z té příhraniční oblasti přicházejí další nabídky na spolupráci. Ta chebská společnost, s tou jsme vlastně taky teďka začali spolupracovat, protože oni jsou spíše ti pěstitelé, takže nás žádají o tu biomasu, o vylepšenou biomasu a na to potřebujete prostor. Já vám moc děkuji. Bylo to příjemné. Děkuji. Přeji, ať si užijete zbytek večera, ať si odpočinete po tom náročném dni. Jestli by mě mohl někdo odpálit. Poprosím paní kolegyni.
Děkuji. Doufám, to nezničil. Tak, dámy a pánové, a my pomaličku půjdeme do finále. A mě je teďka velikou ctí, že zde mohu přivítat svoji milou kolegyni přímo z katedry. Právě k nám přichází paní doktorka Bára Hřebíková z katedry politologie a filozofie, která by měla promluvit o úloze etiky v době klimatických změn. Mně se líbí, že organizátoři této akce vymysleli skvělou dramaturgii toho programu, kdy jsme vlastně začali u nějakých teoretických záležitostí u pana profesora Fanty, pak jsme přešli vlastně přes konkrétní možnosti řešení, konkrétní pojmenování konkrétních problémů, kterými trpíme, a snahu teda nalézt cestu z nich ven. A teďka končíme tedy opět u těch teoretických záležitostí, teoretických témat. Paní doktorka Hřebíková je odbornice v oblasti estetiky, ale také etiky. Někteří filozofové si myslí, že je to totéž, ale to teď není podstatné. Ne. A já už asi nebudu zdržovat dál a předám ti slovo. Děkuju. Já jsem moc ráda, že jsem se dozvěděla, co to je za rostlinu, protože naše děti, ne naše společné děti, ale moje dítě a Honzovo dítě si v té rostlině předevčírem hráli a... Ona se dobře regeneruje, jsme se dozvěděli. A já doufám, že se dobře regeneruje, tak většina. A na mě, bohužel teda připadlo to místo, ten čas, mít úplně poslední. A já touhle dobou v posledních letech už mluvím jenom ze spaní. A vlastně se cítím tak, jak vy vypadáte, nebo tak, jak já vypadám. A mě ten můj syn, který si hrál v té ozdobnici, před chvilkou přišel podpořit. A to musím ukázat. Já už si dovolím tak mít takovou přechodovou přednášku k té zábavě volné, která bude následovat. A mi přinesl obrázek. Takhle já se skutečně cítím. Ten obrázek se jmenuje Rozpadající se maminka. Říkám to dobře, Bertiku. Tak já ti za ně děkuju. A teď bych tedy přišla k tomu, ještě bych vzala technické zařízení, co má mačka. Ještě to ukažte mně. Tak, než si odpovíme na otázku, jaká je úloha etiky v době klimatické krize, tak si musíme říct, co je to etika. A o etice se velmi často soudí, že souborem norem už připravených odpovědí na to, co být má a co být nemá. A tak to ale není. Jo, etika, se zeptám, jako, myslíte si, že tedy ta otázka je etika už předem připravený soubor odpovědí, norem, a kterých my bychom se pak jen přidrželi? A ta odpověď je ne, není. Etika není nějaký soubor, i když máme ty základní etické teorie, kam patří třeba etika ctností, deontologie, konsekvencialistické teorie, kam patří utilitarismus, epikureismus. Tak všechny tyto teorie jsou vlastně jen nástrojem našeho vlastního myšlení. Všechny ty teorie musíme využít k tomu, abychom přemýšleli svým vlastním způsobem, aby jsme je využili, aby jsme našli odpověď na otázku, a ta otázka etická základní je, co je dobré. Jo? Pokud tedy etika není již předem připravený soubor, a ono se to projevuje i v mé praxi, já učím působím na třetí lékařské fakultě Univerzity Karlovy a učím lékařskou etiku. A kdyby etika byla předem připravený soubor odpovědí, tak už tam působím poměrně dlouhou dobu a stihla bych napsat skripta, ty bych předala studentům v prvním ročníku a řekla bych jim, že na konci toho ročníku nebo za několik let si je vyzkouším, no, jak jako dobře se naučili ta skripta, ale tak to není. Já jsem žádná taková skripta ještě nenapsala, kde by tedy byl ten předem připravený soubor odpovědí. A to proto, že každá situace, každá etická situace je jiná. Je jiná. A my na ní v té konkrétní situaci musíme nalézt odpověď. Takže když se pokusím nějak nadefinovat to, co je to etika, tak etika tedy není ten předem připravený soubor, ale nějakou debatou, rozpravou nebo úsilím o konání dobra. Dobrat se dobra.
filozofové to nazvou nejvyššího dobra. A pak je otázkou, co je to nejvyšší dobro. Ta otázka se pak dále dělí, nebo se rozšiřuje, rozužuje. Ptáme se, dobro pro koho? No, na to vlastně odpovídají ty základní etické teorie. Dobro pro mě, pro většinu společnosti, pro koho, co je vlastně jako dobré v té které situaci. Já se pokusím dobrat té současné situace, té klimatické krize. No. A položit si otázku, co je tedy dobré v této situaci. No, otázka, ta základní teda je, co je tímto nejvyšším dobrem a co je tím dobrem i v této situaci. A velmi často odpověď na tu otázku bývá ovlivněna našimi zájmy, ideologiemi. No. Dost často ta odpověď je ovlivněna tím, co si myslím, že je dobré pro mě. Ale to, co je dobré pro mě, nemusí být dobré pro vás. To, co je dobré pro člena teroristické organizace, asi není dobrém pro členku řádu Voršilek Věřitní pod Jedlovou. Čili ta odpověď, nebo to hledání toho, co je dobré, vyžaduje změnu našeho naivního myšlení, nebo toho běžného myšlení, myšlení kritické. Musíme se snažit nalézt to, co je v té situaci skutečně dobré, a nejen to, co si já myslím, že je dobré, nebo co je dobré pro mě, nebo pro mé blízké. No, a to vyžaduje odvahu. Jo? Etika vyžaduje odvahu. Někdy nás nejvíc korumpují ti naši nejbližší. Jo? Říct našim nejbližším do očí nějakou pravdu. Někdy daleko těžší, než ji říct veřejnosti. Takže přehodnocování vlastních pozic, těch pozic, které někdy máme za to, že jsou velmi dobře promyšlené, někdy jen cítíme to, že jsou správné, tak vyžaduje skutečně velikou odvahu. No. Tak, to byla první myšlenka. Já se pokusím jen o dvě. Je pozdě. A první tady je, že nemůžu tady říct, tím, že etika skutečně není předem připravená nějaká odpověď, tak já vám ji tady nemůžu dát, jo, to, co je jako dobré v té nastalé situaci. Je to rozprava, je to výsledkem nějaké rozpravy, nějaké debaty. Ale zároveň jako vysvětlím, co etika je, nebo jakou nějakou zdatnost kultivuje. Tak etika je filozofickou disciplínou. Vychází tedy z filozofie. A možná jste si všimli, filozofové trpí takovou obsesí. Jo? slova. Mají rádi slova. A docela často si pomáhají hledáním, vykládáním významu slov z jejich původu. My tu obsesi známe možná z vlastní zkušenosti vykládání vlastních jmen. Jsem Barbora, jestli je tady ještě nějaká Barbora, tak ji možná nepotěším, protože to jméno Barbora je od blabla. Já často blablám, to není mi rozumět. A vlastně od barbar. Jo? Barbar byl někdo, kdo blablal, Římané mu nerozuměli, anebo někdo, kdo měl barbu, vousy, bratku. A jak vidíte, mě fousy, nebo nevidíte, ale mě fousy nerostou. Takže původ toho mého jména, toho o mě tolik asi neřekne. A stejně tak podobně je to v té filozofii. Jo? Původ toho slova se vykládá od Filein a Sofia. Filozof je někdo, kdo miluje moudrost. Kdo miluje moudrost? Sofia. Že když půjdete filozoficky po původu toho slova, stejně tak jako já si taky kontroluji, jestli mi nerostou ty fousy, tak když budete zkoumat, jak to tady vzniklo, tak zjistíte, že Řekové rozvíjeli ten vějíř pojmu, který nám nějak prostředkuje skutečnost daleko šířeji. A je to vidět, jak na tom pojmu moudrost, Sofia, tak na tom pojmu filein, milovat. My máme jeden pojem, milovat, Řekové měli hned čtyři. My je známe, používáme je, měli pojem pro ten nejnižší typ lásky, pro tu přitažlivost tělesnou, eros, no, eros, taková jiskra, musí přeskočit, člověk pak nespí, už bych to nechtěla, ty by se to hodilo, ale znáte to, jo, eros, to nemusím nějak tak, no.
Hned nad tím je filein. Já tak překládám filein jako oduševnělý eros. Není to ta tělesná přitažlivost, jo? Ale zahořet to musí. Nějak jako to mezi váma musí zajiskřit. Mezi tou myšlenkou třeba a tím filozofem. Jo? Filozof je tedy někdo, kdo miluje tu moudrost tím způsobem filein, ne tím eros. Není to takové to náhle vzplanutí a pak už nic, jo? Ale je to láska na celý život. Jo? Vzplanete a milujete dál. A jenom abych dokončila tu myšlenku, ty další dva typy lásky a ty další dva pojmy, kdyby vás zajímaly, ten úplně nejvyšší, agapé, taková ta všeobjímající láska, boží, nic nevyžadující. A ten zvláštní typ lásky, ty naše děti, když jsem to zmínila, jo, tak ta láska mezi rodičem a dítětem, nebo dítěte k rodiči, se jmenuje storge, takže tady to jako měli pojmenovanou. No a zpátky k té moudrosti, tak tam v tom pojmu teda filozofia zaznívá sofia. Filozofie někdo, kdo miluje moudrost sofia. Sofia je teoretická moudrost. To je ta moudrost, na kterou se soustředí 99% veškerých přednášek na přírodovědeckých oborech nebo fakultách. Tam jako na těch filozofických, humanitních oborech tam tolik ne. Ale je to ten typ moudrosti, která tady doteď zaznívala. Je to všechno, co se můžete naučit a zopakovat. Ten krásný pojem o té ozdobnici, že je, si pamatuju, že je sterilní a pak jsem zapomněla ten pojem, který jsme možná někdy slyšeli, já jsem ho nikdy neslyšela, už se ho nepamatuju. A to patří do té moudrosti Sofia. Jo, mým úkolem je si to zapamatovat a pak to znovu použít a kdykoliv, platí to kdykoliv, v jakémkoliv čase, jo, v čase chronos, já možná do té terminologie nebudu tak zabíhat. A ta Sofia je tedy ta teoretická moudrost. No a já si myslím, a tady takový můj heretický výklad filozofie, který mě přivede k té etice, že filozofie není, stejně tak jako já nemám ty fousy, ani nic to neříká, to blablání možná, ale to barbarství, ty fousy. Ne, tak ani o té filozofii toho tolik neřekne, že filozofie je někdo, kdo miluje jen tu moudrost Sofia, tu teoretickou. Protože Řekové měli pojem i pro praktickou moudrost. Moudrost nazvali phronesis. A etika se soustředí tady na tu phronesis. Já to teď zkusím vysvětlit a tím dokončím tu, tady na tom obrázku, tím dokončím tu myšlenku a tím dokončím ten svůj výstup. Pojďme si představit, jste unavení, ne? A už tak jsme takový, třeba nám to jako půjde si představit, že se všichni plavíme na jedné lodi. Jo? Všichni na jedné lodi. A máme nějaký jasný cíl. Jsme Evropani, chceme zbohatnout. A potřebujeme kapitána, potřebujeme moudrého muže. Co tím příkladem chci ukázat, problematizuju tu moudrost. Jo? Kde je ten moudrý muž, kde je ten filozof, jo? Kterou moudrost miluje. Máme dva typy moudrosti, Sofia, phronesis. No a tak všichni se plavíme na jedné lodi, potřebujeme kapitána, moudrého muže, filozofa. Jo? Potřebujeme toho moudrého muže. A musíme toho kapitána si nějak vybrat. A máme dva kandidáty. Si to představte. Jo, tady prostě teď vybíráme a ptáme se, tak kdo byste chtěl být kapitánem? A teď se někdo z vás přihlásí, řekne, tak já mám zkušenosti, já vím, co je to stěžeň, plachta, levobok, pravobok. A přihlásí se druhý a říká, já to všechno vím taky. A protože jsme v tom běžném čase, tak se úplně jako nemůžeme rozhodnout. A řekneme, tak fajn, tak vyplujeme a uvidíme. Tak plujem. No, plujem, máme ty dva kandidáty, ještě nemáme toho kapitána vybraného. A dlouho se nic neděje. Až do chvíle, než přijde... A ještě mám ještě vlastně takový detail. Když chceme zbohatnout, tak něco převážíme, s něčím obchodujeme. Máme tam zlato, koření, otroky, tam nemáme na té lodi. Jo. A také, jako říkají oba dva ti kandidáti, v ten běžný čas něco, co se zdá nelogické docela říkají, no, nebo ještě vlastně tak to říkají, logicky říkají, já vím, kam mám uskladnit to koření, kam mám dát to zlato a tak podobně. No a teď přijde ten jako mimořádný čas, přijde ten kairos, ten jiný čas, ten kairos v tom našem obraze může být ta naše krize současná, jo? Environmentální, klimatická. A je ta bouře a teď oba dva něco říkají. Ten náš příběh má dva konce a ten jeden kandidát říká, nevyhazujme náklad z lodi, nechme ho tam, kde je a uvidíme, jak to bouře jako přežijeme. A první konec toho příběhu, té mé metafory, že se utopíme. A ten druhý kandidát říká něco, co v tom běžném čase, když svítí sluníčko a je příznivý vítr, tak se zdá strašně hloupé, protože on říká, vyhoďme náklad z lodi. No, druhý kandidát během té bouře říká něco hloupého, říká,
vyhoďme náklad z lodi. My ho vyhodíme a zbohatneme při další cestě. A ten druhý konec toho příběhu je, že my to přežijeme. Vyhodíme náklad z lodi, ty otroky nepřevážíme, takže ani nebudeme vyhazovat přes palubu. A tu plavbu přežijeme. A to rozhodnutí vyhodit náklad z lodi vyžadovalo jiný typ moudrosti než je Sofia. Vyžadovalo ten typ moudrosti Phronesis, který se uplatňuje v nějaký mimořádný čas. Ten mimořádný čas Řekové nazvali Kairos. A tuto moudrost potřebujeme nejen k tomu, abychom v tom čase se uměli nějak dobře zachovat, abychom byli schopni dobrého rozhodnutí, ale abychom byli schopni i ten mimořádný čas rozpoznat. Já možná ještě trošku přiblížím ten čas. Kairos, to je ten čas, když jsme mluvili o té lásce. Aristoteles ho třeba také charakterizuje jako ten čas, když se zamilujeme. Jo? Když se zamilujeme, tak ten čas je to taková bouře, nespíme a nejíme a vy to možná ještě chcete, já už to nechci. To zní jako, když to zrovna prožíváš. Ale... No tak filozof je pořád zamilovaný, jo? To je prostě láska na celý život Honzo. Takže etika vlastně se snaží rozvíjet tady tu moudrost, moudrost Phronesis, kterou můžeme využít v nějakém mimořádném čase. A myslím si, že teď ten mimořádný čas nastal. No, teď jsme v nějakém mimořádném čase. A ta úloha etiky je vlastně pořád stejná, jenom se teď ukazuje, že by se jí možná mohlo učit víc, mně by se to jako moc líbilo, že najednou ta její úloha jak vystoupí do popředí, nebo ta její role je najednou důležitá. No, takže možná ještě jsem něco napsala. Takže úkolem etiky je tedy kultivovat, rozvíjet tady ten typ moudrosti, moudrost Phronesis, která nám může nejen tedy v době klimatických změn pomoci činit správná rozhodnutí, která se v tom běžném čase mohou zdát hloupá. No, takový opakující se algoritmus, člověk, který říká něco, něco moudrého, ale právě proto, že on vidí ten kairos, tak my máme tendenci ho třeba donutit vypít číši bole hlavu, nebo ho ukřižovat, nebo jako s ním něco udělat. Ten, kdo vyvádí ty slepé z té jeskyně na to světlo, tak je nějaký blázen. No. Asi skutečně přijdu, jako když mluvím ze spaní, já se za ten můj stav moc omlouvám. Já už na to nikdy nepřistoupím, na tuhle hodinu. No. K tomu už nic říkat nebudu. Tak já vám děkuji za pozornost. Pojď si prosím na chvíli sednout. Vodu máš čerstvou, tu jsem stihl v mezičase připravit. Tak schválně, jo? Jsem napjatá. Nic. Ale nic si z toho nedělej, protože ten, kdo mluví poslední a nedostane žádný dotaz, tak ten to příští rok bude uvádět. Co? To je tady taková tradice. Ne, Baro, já... Nebo jestli chceš něco ještě dodat vlastně? To mě napadlo, že bych si položila otázku. Ale... Tak si polož, prosím. Já už jsem dneska otázek položil víc. Ne, mě zajímá, jak jsi se připravil. Jak jsem se na tebe připravil? No. My jsme si to nenacvičovali. Ne, já jsem čekal, jestli to nějak vyvine. Ale počkej, pojďme zůstat, nebo takhle, užitečný je, že ti teda teďka kradu chvilku času, že jo. Užitečný je, že to téma, o kterém se vlastně celý večer bavíme, je strašně bolavý. A je spojený opravdu jako s nepříjemnou emocí, s emocí úzkosti, s emocí nějaký až jako existenciální krize, z pocitu toho, že vlastně co já jako malej nicotný člověk můžu s tím obrovským problémem toho světa řídícího se do záhuby udělat. Ty si tomu dodala nějaký rozměr, byť to tobě přišlo jako mluvení ze spaní a doufám, že nám ne, ale dodala si tomu nějakou nadsázku. A mě by teďka teda zajímalo, jestli ta tvoje odpověď se vlastně vyčerpává na tom, že teda etika kultivuje a rozpoznává kairos, anebo jestli s tím můžeme teda jít jako ještě kousek dál? Mohla bys to nějak ještě rozvinout? A jak konkrétně by mohla etika pomoct? Tak jsou takové tendence, takový můžu použít argument rozšiřujících se kruhů, že tady vlastně zaznělo, to se mi moc líbilo toho mladého kolegy, který byl tak jako okouzlující, že my se vlastně, není problém, že my bychom se na něčem neshodli, my se jako na tom všem shodneme. A
Já s tím vlastně jako do jisté míry můžu souhlasit. Není problém, že bychom neměli nějaké etické normy, na kterých bychom se neshodli. Problém je v tom, na koho jsme ochotni uplatnit. Mm-hmm. No, se shodneme na tom, že něco dobré, že něco budeme dělat, tak jestli jsme tady, že nebudeme zabíjet a budeme chránit někoho, ochraňovat, tak jestli se to tady týká, a původně to tak jako bylo, jenom té naší jeskyně. Pak se to tady rozšířilo dál na národ. Pak z té skupiny přestaly vypadávat i ženy báječné. A postupně se ty kruhy tady jako rozšiřují. A v posledních letech jsou tendence tam začlenit rozšiřující se kruhy v obilí i přírodu. No, takže vlastně etika už se zamýšlí i nad tím, co je dobré pro přírodu. Ještě mě napadlo něco. Mně se líbí, že umíš odpovědět i na sebe hloupější dotaz. To je dobrý. To nebyl hloupý dotaz. Ne. Možná ještě bychom to mohli rozvinout. Já se vrátím vlastně k té první přednášce od pana profesora Fanty. On kdysi řekl, že my se musíme naučit myslet jinak. My vlastně musíme přestat doufat v to, že ten svět, v kterým dnes žijeme, tak bude stejný, až se probudíme. Protože to takhle prostě není. A možná, že, a teď ti to nechci podsouvat, ale možná, že to, co filozofie a etika vlastně nabízí, tak je ta schopnost vlastně si dobrovolně zkomplikovat vlastní pohodlnost a naučit se být připravený na to, že ten svět zítra bude jiný. To je pravda. Tak jak třeba to jsem dneska shodou okolností viděla kus nějakého dokumentu o zvířatech a lidech. O kosatkách a slonicích. Mm-hmm. A slonice třeba žijí úplně jinak než sloni. A v té přírodě platí, že jestli se chceš poučit, tak si musíš pamatovat, že to, co platilo včera, se ti bude hodit i zítra. Ale teď poprvé, myslím, jsme v takové situaci životní, globální, že my se nemůžeme koukat dozadu, co bylo. Já myslím, že jako lidstvo jsme v takové situaci ještě nikdy nebyli. A že jsem teda dobře rozuměla té otázce. On to byl spíš komentář, tak jsem ráda, že na ní reaguješ. No, tak bych to chtěla tím to jako podpořit. Je to tak, no. Etika vlastně rozvíjí nějakou... Připravenost, no. A zároveň ještě jeden takový jako takovou ostražitost, jo. Ostražitost, protože docela často musíme být ostražití k tomu, když se vyhlásí nějaký kritický stav nouze, nějaká jako krize, tak dost často je to využíváno k tomu, abychom třeba omezili lidská práva. Jo. Teď najednou máme tak být i ostražitý k tomu, jako vybalancovat to. Jo. Teď jako zapotřebí udělat nějaké kroky, ale na druhou stranu jako nehodit přes palubu lidská práva. No. Ono se to vlastně točí zpátky k té metafoře toho moudrého kormidelníka, že není dobré asi podléhat úplně vizionářům a lidem, kteří se staví do role mesiášů a tvrdí, že pokud se obětuje něco, tak se něco jiného zachrání. Na druhou stranu takový jako, možná jako naopak, takový jako mesiáš, nebo ten, kdo říká něco vlastně hloupého, teď pojďme prostě si zakázat lítat. Jo. Nebudeme lítat. Prostě to není to úplně jako dobrý pro tu planetu. Tak to se běžně nezdá úplně jako moudrý. Ne? Ale najednou prostě v tom čase Kairos, takovýhle mesiáš najednou jako říká věc, která bude jako zesměšňovaná. To je takový jako skutečně to jako opakující se algoritmy. Teď budu říct něco jako moudrého, co je ale moudré jenom teď, v tom mimořádném čase. No. Tak jsme si tu trošku zacvičili. No, díky. Při večeru. Baro, jo, jistě, prosím. Nepište, mluvte. Jsme u ní začali, tak u ní skončíme. Greta je fajn. A já s tím vnitřně jako souzním, má můj podporu. A já jsem to vystoupení neviděla. Já jsem o něm jenom hodně slyšela. A to se tady říkal pan profesor Fanta, že s tím věcným obsahem souhlasí, ale s tou formou tam by měl nějaké výhrady, tak já tady si představuji, že ona
má psychické problémy, tak si umím představit, jak těžké to pro ní bylo, takže bych se k té formě asi nevyjadřovala, ale ten věcný obsah si umím představit a jako s tím celým hnutím nebo s tím, co ona způsobila, tak s tím jako souhlasím. Nebo tak. Nebo otázka byla, co si o tom myslím. No. Ještě nějaký dotaz takhle napřímo z publika? Tamhle ještě, prosím, pan kolega. To je těžká otázka. To je těžká otázka, ano. Ale dobrá. To je hodně dobrá otázka, já o ní budu přemýšlet. No, víte, to byl takový trochu heretický výklad té etiky. Ona existuje i normativní etika. A ta řekne úplně jasně, co máme dělat. A pojďme to dělat. No. A pak úloha takového etika je to tedy jako šířit do toho obecného povědomí. Že tohle to je tedy etik, angažovaný etik v nějaké věci, najde tu odpověď a pak ji dál šíří. Ale můj osobní názor je ten, že tam, když se z etika stane majitel konečné verze pravdy, když už teda on ví, jak to je, tak tam končí etika. A to je ten starý rozdíl mezi sofistou a filozofem. Když se znova vrátím, to je ten hezký pojem, já se asi chci zamilovat. Filozof je někdo, kdo miluje moudrost, kdo ji nemá. A já předpokládám, jestli máte doma svou milou nebo milého, tak ho nemáte v kleci, ve sklepě, že ho nemáte. Že se snažíte o jeho přízeň, že po něm toužíte, usilujete o to, abyste byl s ním. Když někoho milujete, tak ho nemáte, tak jen usilujete o to ho mít. Delfská věština takhle označila Sokrata jako nejmoudřejšího muže. A Sokrates přitom řekl, já vím, že nic nevím, já se ani nedomnívám, že to vím, ale já to strašně vědět chci. A to je podle mě úloha etika. Milovat moudrost, nebýt majitelem konečné verze pravdy. Máme také placky, taký vtip na ústavu etiky, na té třetí lékařské fakultě a tam právě máme napsáno majitel konečné verze pravdy. A ten vtip. Na lékařské fakultě si to můžete dovolit. Báro, já děkuju. Já vám taky moc děkuju a nezlobte se. My se nezlobíme, naopak končíme v pozitivní náladě. Děkuji moc. Lidský. Ještě než vás propustím z našich tenat, dovolte mi pár krátkých slov závěrem. Pan magister Kolenatý tady zmínil teplické demonstrace. Já mám hrozně rád oblouky a tak, jak už jsem tady naznačil oblouk v té dramaturgii, v té skladbě těch dnešních vystoupení, je tady ještě jeden tíživý oblouk. Nechtěně tíživý oblouk. To zhroucení režimu v roce 89 v listopadu, které si budeme za chvilku připomínat, že už je to 30 let, že to je neskutečně dlouhá doba, kterou vlastně žijeme v klidu, v míru a bez nějakých velkých otřesů. Tak k tomu zhroucení skutečně předcházeli jeden týden tomu zhroucení, nebo začátku toho zhroucení předcházely demonstrace tady v Teplicích, kde několik set lidí vyjádřilo svoji zlost nad tím, jak kam režim donesl, dovedl to vyčerpání té přírody, jak skutečně došlo k naprosté devastaci životního prostředí. Jsme tady 30 let poté a to je právě ta otázka, s kterou bychom se měli asi rozejít a kterou bychom měli promýšlet, kam jsme se vlastně za těch 30 let dostali. Protože ty témata, která tady otvíráme, jsou témata stejně tíživá a ta zlost a další podobné efekty, nebo další podobné spíš emoce, jsou to, co tady vlastně sdílíme. Zbývá poděkovat. Děkuji všem přednášejícím, byť mi už tady zůstala snad jenom jediná.
Děkuji organizátorům za skvělou organizaci akce a děkuji především vám za to, že jste přišli, za to, že jste měli trpělivost s námi a za to, že jste si s námi přišli užít ten společný čas na akademickou půdu. Zároveň mě dovolte, tak jak už jsem předeslal, vás pozvat na dvě věci, na dvě akce. Ta první, pojďme všichni ven si dát víno nebo pivo, protože je to potřeba. Každá správná vysokoškolská akce by měla končit u vína a u piva. A to prostě na tu akademickou půdu patří a patří to k té mimořádnosti toho akademického prostředí. Zároveň nás čeká ještě koncert kapely, která se exkluzivně dala dohromady právě pro příležitosti pouze té dnešní akce, pro příležitosti Noci vědců, bude hrát 4UNI Band. Sám jsem upřímně zvědavý, co se od kolegů z pedagogické, přírodovědecké fakulty a fakulty životního prostředí, pardon, mám vyslov v krku, dá očekávat. Těším se tam a pojďte tam prosím s námi. A druhá věc, Noc vědců má svoji tradici a my v Ústí budeme samozřejmě se pokoušet jí tahnout dál, takže mě dovolte už teď vás pozvat na příští ročník, který se, když bohové dají, bude odehrávat přímo v srdci kampusu a to v nově stavěné budově CPTO. Nechtějte, abych vám teďka z hlavy říkal, co ta zkratka znamená. Takže vás zvu na příští rok do kampusu. Děkuji vám ještě jednou za vaši pozornost. Hezký zbytek večera, užívejte podzimu. Naschledanou.
nebe, na nebeskou brán. Všichni jednou zaklepem na nebeskou brán. To vám děkujem teda. Kolik pak už jste si toho dali? Tak, další písnička se jmenuje, je písnička s fyzikální tématikou, kde budeme zkoumat pohyb s proměnou rychlostí. A písnička se jmenuje Zpomal a nevím, jak se jmenuje teda autorka té písničky, Zuzko, víš to? Je to od skupiny PH. Tak skupina jo. PH. Tak jdem. A všichni znáte refrén, tak si zpívejte klidně s námi na hlas. Za něčím krásným tak rychlo
Děkujeme pěkně. Fyzikální experiment dopadl celkem. Fyzikální dobré. Tématiky a přírodovědecky nám došly. Tady u té písničky, my jsme zkoušeli, jako jo. Ale jsou písničky, u kterých si řeknete, že není potřeba zkoušet, protože všichni dokonale znají a jsou tak trapně jednoduchý, že se to zkoušet prostě nebude. A pak ji začnete hrát a zjistíte, že to tak není. Takže nám držte palce a my jdeme na to. To je velmi speciální úprava známé písně. Tak buďte tolerantní. Protože nám se moc líbí, že jo, kluci? Určitě. Jak jí zpívám. Hey Jude, co dá ti pláč? Oči pálí a slzy sebou. Víc nemá jen jeden poslední dar. Znáš písniček pár, ty půjdou s tebou. Hey Jude, že má tě rád. Děkujeme tanečníkům. My jsme to samozřejmě čekali, že se to povede.
Takže teďka bude následovat písnička Optimistická od interpretky, která se jmenuje Lounová, nevím křesní, Olga. Jak to spojíš s tou přírodovědou? Není potřeba. A já upozorním pana zvukaře, že si teďka sednu k tomu kachonu. Jo, ty si radši sedneš na kachon a nebudeš mluvit. Jsem věčnej optimista, zpívá paní Lounová, nebo slečna. A čtyři zkoušky, tak se mnou zpívejte, ať to mám jednodušší. Předtím jsem ji fakt ani snad neslyšela, ale je to zajímavá, hezká písnička, takže my si ji teď užijeme. A nesměj se mi. Víte, jak se mi směje, on moc dobře ví. On moc dobře ví. A vy teď taky ve tři. A ne moc rychle, jo? Takže... Měřej tempo, ale. Dneska ráno nechce se mi... Včera chvíli popoledně přišla to na blbá zpráva. Učí mi hlavě z dvoje kusa na mozaiku. Počítám, kolik let je přede mnou a kolik za mnou. Co zbytečného řekl se, neřekl se. Po těžký kocovině nechám svojí hlavou schladnu. Jistý je, že ze mě si skočí bez mě. Co na tom, jaké je pár? Asi tři chyby. Tak dobrý. Následuje Chemická píseň. U té písničky dochází k endo a exotermickým reakcím. Já bych potřebovala trošku doping, tak vydržte vteřinku. Píseň se jmenuje Set Fire to the Rain. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark. Say you were never to, never to.
Děkujeme. Děkujeme. Poslední písnička bude astronomická píseň o lásce, samozřejmě. Na dobrou noc. Děkujeme. Kapela For Uniband. Univerzita Jana Evangelisty Purkyně. Zuzka Procházková, zpěv. Martin Švec, kytara. Děkan Michal Varady, kytara. Míra Kolenatý, klávesy a dobré rady. A já jsem Jindřich Matoušek. Jindra Matoušek, housle, druhý hlas, kachon, multifunkce. My jsme jich víc nestihli. Hele, kdyby jsme vám... Tak my dáme teda písničku, kterou jsme vůbec neskoušeli. Vůbec. Tak nám držte palce a mějte se hezky. Don't worry, be happy. Ty, já to ale fakt bude mazec teda.
Jasný. Tak se mě představte s housama a s dredama, jo. Raz, dva, tři, čtyři.